Souhlasíte teda. Pokud teda s tím všichni souhlasíte, tak beseda jako tradičně je nahrávána a pak je zveřejněna na stránkách stuže www.stuž.cz, je zveřejněn záznam z té besedy a v poslední době i děláme díky našemu členovi Mirkovi Petrovi děláme nějaké shrnutí té besedy, které většinou pouštíme novinářům. No, tak když mi tím obecenstvo tady, tak nemá cenu, aby se příliš představoval a nemá cenu ani, aby příliš zval na další besedu, protože ta bude až v září, takže to je naše roku, takže to stejně zapomenete, ale to není úplně v září. By stejně měla být beseda k Nature Restoration Law, obnově přírody. Zákon o obnově přírody nebo nařízení o obnově přírody Evropské unie, pokud nějakým způsobem projedná tohoto nařízení, které zavarovalo vlastně teda v Evropské radě, tak pokud se s tím něco stane, což zatím není vůbec jisté. Takže já vás tentokrát tady i online pozvu především na další událost. Jo, ale teď je možná, že to nejde zmínit. Ale ne, dobrý je to. Slyšíme výborně, dobrý den, díky. Jo, to je dobrý, děkuji. Takže vás pozvu jenom na různé události Týdne pro klima, který probíhá tento týden. www.týdenproklima.cz, tam můžete mnoho akcí, ale jako vlastně nejvýznamnější akci Týdne pro klima vás zvu v pátek nebo v sobotu k volbám. Pokud jak si chceme ještě dál vůbec se bavit o komunitní energetice a tak, tak zřejmě, jak si tyto volby na to mají daleko větší vliv, než jsou naše národní volby. Mohu vás jenom pozvat na stránky volby 2024.cz, kde jsou shrnuté různé volební programy, kde jsou shrnuté některé volební kalkulačky, taky třeba to, co dělali evropské nevládky, přehled toho, jak volili některé strany k volbám, takže si to prohlídněte a zkuste volit podle svého největšího vědomí a svědomí, nebudu radit toho. A dovolím si tímto předat slovo moderátorovi dnešní besedy Pavlu Schremerovi. Takže hezké odpoledne všem. My jsme se rozhodli, že uděláme tuto záležitost komunitní energetiky, když teda konečně už je to i jaksi legalizováno všechno po dlouhém úsilí. Mimochodem zde přítomní se v různé míře o to zasloužili, takže i jim patří velký dík za to, že prostě nakonec po dlouhých letech se to podařilo. Co se týče toho průběhu, tak máme tady 5 panelistů. Začali bychom Štěpánem Chalupou, předsedou Komory obnovitelných zdrojů energie, který je zatím jenom online. Takže začne, on se omlouvá, potom má vlastně čas jenom asi do 5. hodiny, proto jsme hodili proti tomu původnímu oznámenému pořadí. Pak by následoval Martin Bursík, který by ho vlastně svým způsobem doplnil asi, aspoň jak jsem slyšel, prostě to se... Hodně se doplňuje. To se uvidí, hodně se doplňujete. Pak by následoval Ondřej Pašek. Nemusím asi vás představovat, co jste všechno, protože tam je to vyvěšeno, že jo, takže takto. Pak by pokračoval Miloslav Praněk a na závěr by byl Jiří Krist. Začátek bude spíš právě takovej ten úvod a tak podobně. A pak budou ty jednotlivé příklady, ať už se teda bude to týkat energetického družstva Hnutí Duha, nebo Pražského společenství obnovitelné energie, nebo místní akční skupiny Opavsko a Unie komunitní energetiky. Takže to jsem takto oznámil a poprosil Štěpána Chalupu,
jako předsedu Komory obnovitelných zdrojů energie, aby začal tento náš seminář. Tak dobrý den ještě jednou, moc vás všechny zdravím a omlouvám se, že nemůžu být na místě a za tu flexibilitu online umožení účasti online. Já jestli dovolíte, já bych si dovolil nazdílet jeden obrázek, jestli je to možné. Ano. Tak a mělo by to tam, nevím, jestli vidíte. Ano, vidíme. Jo, já opravdu, my se budeme hodně doplňovat s Martinem a díky i za tu flexibilitu, tu časovou. Já určitě budu rychlý, abych nechal prostor na nějakou debatu. A tak to vemu tak nějak spíš z nějakého komplexu a pak bych si dovolil takové dvě konkrétní poznámky. Já bych s dovolením shrnul vlastně tu situaci, kterou jsme si prošli, nebo čím jsme si prošli od té, nejenom od té válečné krize, ale už předtím vlastně od té energetické krize vyvolané taky Putinem. A vlastně co máme za sebou a i s ohledem na ty procesy a vývoj v energetice, jaký známe prostě podlouhá, já nevím, poslední 2 desetiletí a co jsme si zažívali, my jsme tady vlastně byli kontinuálně v nějaké úpravě energetického práva, respektive primárně tady energetického zákona a dalších zákonů, jako například OZE, respektive podporovaných zdrojích o hospodařených energiích. A vždycky jako jsme si pamatovali, že ty změny šly velmi těžkopádně, drkovali jsme se o detaily. A já vlastně myslím si, že je dobré, aby jsme si uvědomili, že z té nelehké doby, teďka co zažíváme a zažívali jsme, že jsou i možná nějaká pozitivní zprávy a nějaká pozitiva, které bychom si, myslím, je dobré měli uvědomit. A v případě energetiky je to, když se podíváme vlastně na to, co jsme všechno zvládli během toho období provést za změny. A i když řada z nás si zpočátku myslela, že ta takzvaná salámová metoda je prostě cesta špatným směrem, že bychom měli udělat komplexní novelu energetického zákona a veškeré související legislativy. Ostatně tak, jak to bylo již delší dobu připravováno, tak nakonec si myslím, že nám ukázalo, že právě, anebo i ta v uvozovkách salámová metoda vede, myslím, k úspěšnému cíli. A tady ten graf, já ho určitě nebudu popisovat do detailů, ono také se omlouvám, já tady mám starší verzi, už je aktualizovaná, teďka finalizovaná, ale myslím, pro přehled je to důležité právě, co všechno jsme prováděli za změny a že se nám vlastně většina už podařila provést a teďka dokončujeme některé a máme to hodně za sebou, zmíním jenom zjednodušení povolovacího procesu od 50 kW, teďka vlastně to zjednodušení ještě dokončujeme dále a prohlubujeme i s ohledem, ale nejenom na evropskou směrnici, na aktualizovanou směrnici o obnovitelných zdrojích, zavedení veřejného zájmu, což je možná a ukáže se do budoucna to explicitní zavedení veřejného zájmu v energetickém zákoně jako možná to nejpodstatnější i do budoucna zjednodušení provozu u zdrojů do 50 kW, což ještě teďka zase budeme zvyšovat největší pravděpodobností na 100 kW. Takže opravdu těch věcí je mnoho. Teďka aktuálně dokončujeme vlastně ten v uvozovkách redesign toho energetického trhu a budeme zavádět flexibilitu a to vlastně je to, čím dokončíme celý ten balík, který vlastně potřebujeme proto, abychom zvyšovali kontinuálně a rychle zvyšovali svoji energetickou soběstačnost a bezpečnost primárně právě využíváním obnovitelných zdrojů. No a jedním z těch opatření je právě vlastně zavedení možnosti participace na obnovitelných zdrojích prostřednictvím společenství, respektive zavedení toho nástroje sdílení elektřiny. A já bych tady možná jednu
jednu poznámku a vlastně bych si dovolil vypíchnout, protože věřím podle té skladby vážených kolegů, tak se budou věnovat hodně tomu společenství nebo těm společenstvím, tak bych si tady dovolil vyzdvihnout vlastně jednu věc, která vlastně je velmi pozitivní, a to, jak jsme implementovali to znědení formou, tou jednoduchou formou aktivního zákazníka v rámci toho sdílím 10 nebo v rámci 11 těch registračních míst, čísel, tak v tomhle jsme opravdu, myslím, velmi progresivní a patříme mezi premianty v Evropě, a to se nám v legislativě, v legislativních nástrojích v oblasti obnovitelných zdrojů opravdu nestávalo. Takže tohle je, myslím, taky velmi, velmi pozitivní. A poslední poznámka, kterou jsem zmiňoval, když zmíním dvě konkrétní věci, tak myslím si, že je dobré, aby jsme vlastně vždycky v těch místech, kde vlastně je ochota pro spolupráci, tak abychom nějak zachovali chladnou hlavu a vlastně vždycky dokázali primárně vlastně si sednout k jednomu stolu a nastavit nějakou formu dlouhodobé spolupráce v tom místě a nějakého kontinuálního analyzování situace, a z toho právě budou vznikat ty jednotlivé konkrétní, když to nazvu, skupinky nebo hloučky spolupracujících, ať už to bude společenství nebo sdílení, anebo nějaká forma spolupráce na nějaké obchodní bázi a nebo třeba nějaké finanční přispívání do toho místa. A já tady mám taky jednu zkušenost, já jsem připojen z Ostrova u Karlových Varů a my jsme právě šli touto cestou a nedávno jsme tady podepisovali memorandum, a to naše zaměření je právě z celé té šířce, že se nezaměřujeme jenom na jedno z opatření, například na aktivního zákazníka nebo společenství nebo postavit zdroj a platit příspěvek obci, ale že chceme vlastně tady, tím záměrem je vytvořit vlastně místní spolupráci na dlouhodobé kontinuální bázi, kde budeme průběžně prostě se scházet a vyhodnocovat možnosti konkrétní spolupráce, třeba například na konkrétní výstavbě nějakého obnovitelného zdroje a možnosti, jak vlastně, aby jak transponovat nebo přenést ten přínos i dalším tady v místě. Takže to je asi za mě všechno. Moc, moc děkuju. Doufám, že jsem to nepřesáhl ten čas, a těším se rád na debatu. Takže děkuji. To byl, myslím, výborný úvod. Uvědomit si tyto širší souvislosti. A poprosil bych teda teďko Martina Bursíka a potom si, když tak, pravte otázky na oba dva, protože pak bychom dali pár otázek, protože kolega Chalupa se pak omlouvá, že 5 hodin už bude muset zase nějak být odpojen, protože má zase nějakou další naléhavou záležitost. Takže Martine, slovo je tvoje. Děkuji pěkně, Palo, a díky pěkně za pozvání, kterého si samozřejmě vždycky vážím. Já bych možná zarámoval to, co řekl Štěpán, tím evropským rámcem, protože to je něco, co mám v komoře dlouhodobě na starosti. My jsme se Štěpánem zakládali komoru, je to nějakých, Štěpáne, 15 let nebo kolik. A já jsem se postupně specializoval na evropskou agendu. Mojí rolí je vlastně sledovat vývoj legislativy, nejenom sledovat, ale i ho aktivně ovlivňovat, protože jsme mnoho let členy Evropské federace obnovitelných zdrojů energie, řekl bych, aktivními členy, a teď mám i tu čest vlastně být předsedou představenstva RFU. Štěpán to ještě ani neví, v pondělí jsem byl, Štěpáne, znovu zvolen na 2 roky, tak budeme držet žezlo další, neměli jsme čas o tom ani mluvit. A čili vlastně je to jako krásná je to jako nádherná platforma, kde máme kolegy de facto ze všech evropských zemí, z různých oblastí obnovitelných zdrojů. Ten RF federace vlastně podporuje malé a střední nezávislé výrobce energií a vlastně zastupujeme všechny typy obnovitelných zdrojů. Na tom rámci jsme spolupracovali od samého prvopočátku. Vlastně v Bruselu lobovali dvě skupiny, nejsilněji jistě Asociace komunitní energetiky, ale spolu s nimi je RF, a tím lobbingem v Bruselu se podařilo prosadit dokonce do 2 směrnic,
dva typy společenství, energetických společenství, ta jsou si velice podobná. Vlastně na první pohled to nedává smysl, proč vlastně dva typy společenství téměř totožné, ale bylo to proto, že byl ten lobbying takhle silný. A tím, že vlastně sledujeme ten rámec, tak máme v komoře, řekl bych, určitý náskok a sledujeme trendy a propisujeme to vlastně tady do dění a našeho vlivu a participaci na vývoji legislativního ekonomického prostředí tady v Čechách. A tady v této oblasti se nám to, myslím, docela dobře povedlo, jak zmínil Štěpán, zmínil aktivního zákazníka, to je něco, o čem se moc nemluví. Tady se stalo trendy mluvit o energetických komunitách a působí to tak, jako že všude v zemi začnou lidé rychle se združovat do energetických společenství, komunit a spolupráce. No to asi tak úplně jednoduché nebude. Nakonec znáte to, jak to vypadá ve společenství vlastníků, je dokonce divadelní hra i film, a nebo prostě v bytovém družstvu. Ale určitě to vznikat bude, ale nám se povedla, řekl bych se Štěpánem, jedna věc. Jsme tak jako skromně se drželi vzadu, ale prostě jsme si lámali hlavou, jakým způsobem uchopit institut aktivního zákazníka, který je v architektuře toho evropského trhu. A vlastně jsme viděli, že ta směrnice by nám mohla umožnit to, že ten aktivní zákazník, když se zaregistruje, tak by si mohl elektřinu poslat do nějakého jiného svého odběrného místa. A tak jsme v prvním kole uvažovali, pojďme to zkusit, jestli prosadíme ty osoby blízké podle občanského zákoníku, to znamená alespoň to poslat rodičům a rodině a dětem, jo. A takhle omezeně, pak jsme říkali, no ale zase poslat to v obci třeba na druhou stranu vesnice Frantovi tamhle k rybníku, taky by to dávalo smysl. A teď mluvím o posílání přetoků, vlastně toho, co vyrobím ve své výrobně, nevyužiji a buď to prodám obchodníkovi, anebo budu sdílet. A nakonec postupně, to už byla Štěpánova práce, Štěpán je taky poradce ministra průmyslu, takže jako má prostor ty věci, myslím si, pozitivně ovlivňovat. No tak nakonec se vlastně podařilo to sdílení aktivního zákazníka, kde je to omezeno pouze jako 11 takzvanými EANy, to znamená 11 v kombinaci výroben a odběrných míst. Až do tohoto počtu je možné, aby aktivní zákazníci mezi sebou sdíleli. To znamená, že je možné si to posílat, to nejatraktivnější bude asi z chalupy, z chaty domů, do bytu. A vlastně ten princip je založen na tom, že se sdílí v reálném čase, v 15-minutovém intervalu a není možná odložená spotřeba. A vlastně za to sdílení, za to poslání té elektřiny vlastně platí ten aktivní zákazník pouze poplatek za distribuci, tu poštovní známku. Odpovědnost za odchylku nese obchodník. A tohle je revoluční věc, když jsme prověřovali ještě naposled v pondělí, v úterý v Berlíně na setkání RFU, tak nevíme o tom, že by někde jinde v evropské zemi toto měli. A vlastně jako všichni na to reagují velice pozitivně. Možná dáno tím, že jsme transponovali tu evropskou směrnici později, tak se nám tohle podařilo. A celé je to vlastně jakoby ještě zarámováno tím jako reformou evropského trhu s elektřinou. Ta směrnice o reformě trhu s elektřinou počítá s tím, že vlastně ten trh se zásadním způsobem proměňuje z velkých centrálních zdrojů, kdy jsme byli zvyklí na monopoly, jsme se dostali prostě přes liberalizaci energetiky k oligopolům. A kamarád Felix Mattes z Ekoinstitutu z Berlína to připodobnil tomu, že v akváriu bylo nejdříve několik velkých sumců, to byly ty přirozené monopoly, pak došlo k liberalizaci trhu, tak tam bylo mnoho malých rybiček, ale pak některé začaly požírat ty ostatní a to jsou oligopoly a pak už je tam zase jenom vlastně jsou tam zase ty velké ryby a několik malých a vlastně jako my z tohoto momentu jsme se teď vlastně tím, co komise navrhla, Fit for 55, Repower EU, reformu trhu s elektřinou, dostali k tomu, že najednou vlastně Evropa prosazuje ten koncept, který
doporučil Jeremy Rifkin v třetí průmyslové revoluci, kdo tohle dílo znáte, vlastně mluvil o tom, že tady budou stovky milionů v Evropě, měl na mysli mikroelektráren, které si budou sdílet přebytky, on to nazýval intranetem, přes internet blízko, měl k tomu ještě koncept vodíkového hospodářství, byl poradcem komise a myslím si, že ten jeho obtisk je v tom jasný. A ten trh je teď skutečně nastaven tak, že aby dostala tahle jako reforma, která je součástí dekarbonizace a klimatického úsilí Evropy, aby dostala podporu občanů v Evropě, tak vlastně umožňuje aktivním občanům, aby se zapojili do toho trhu. A skutečně to může udělat každý z nás. Každý z nás se může stát aktivním zákazníkem. Dokonce to může být člověk, který sám nemá výrobnu, z nějakého důvodu nemůže mít, ale spojí se s někým jiným dalším, který tu výrobnu má a společně sdílí. Tak tohle se myslím velice dobře povedlo. A pak bych ještě řekl takový jeden jako odrazový můstek možná k Mírovi Frankovi, který bude popisovat to Pražské společenství obnovitelných zdrojů. Já jsem ještě vlastně dostal příležitost v Praze vést komisi pro klima rady a vlastně jsem vedl práci týmu, který dal dohromady klimatický plán Prahy, snížit emise o 45% do roku 2030 ve srovnání s rokem 2010, čili je to ambicioznější než o 55% proti 90. A jeden z takových vlajkových Jedna z vlajkových lodí toho klimatického plánu je právě Pražské společenství obnovitelné energie. To jsme založili už v roce 2021 a vlastně jsme předběhli tu legislativu o nějaké téměř 3 roky. Dokonce jsme vlastně jako s pražskou energetikou, která je z poloviny vlastně hlavním městem, vytvořili memorandum, kde jsme vlastně virtuálně umožnili sdílení elektřiny. Ty věci se jako nerozběhly takovým tempem, jak jsme si představili, ale to je prostě obtížné, jsou to nové věci, ale teď přijde ten od 1. července vlastně ten rámec, to sdílení začne fungovat a tak už do toho naskočí i další a samozřejmě Praha bude nějakým způsobem tohle jako reformovat a pokračovat v tom úsilí postavit společenství. Když jsme si jako ověřovali v Evropě, jestli existuje nějaké energetické společenství na úrovni města, tak jsme nenašli jediné. Vždycky to byla nějaká iniciativa postavená ze spoda skupinou lidí. Ono to vznikalo v 70. a 80. letech a bylo to postaveno na tom, že vlastně vlastní výroba, vlastní spotřeba, úspora, generování peněz tím, že prodám ty přebytky za pevnou výkupní cenu, ty takzvané feed-in tarify, zase to zpátky reinvestuje a tímhle způsobem ta společenství rostla. Ale teď je tady zásadní změna a to bych rád jako zdůraznil jako takové klíčové slovo k zapamatování a to je to slovo sdílení. Že nám to vlastně umožňuje ten nový trh, nám umožňuje sdílet. To znamená, že a to sdílení je věc, která, kde vlastně ta cena toho sdílení je dána dohodou mezi těmi aktéry a tohle je vlastně jako úplně zásadní moment, který jako vytváří celou řadu příležitostí, na které není čas tady je popisovat. Takže v téhle situaci jsme, myslím si, že co se týče toho rámce právního, jsme se dostali velice jako dopředu a teď jde o to, jakým způsobem to budou aktivní zákazníci či lidé, kteří se budou chtít spojovat ve společnostích využívat. Tak tím bych asi skončil, abych nebyl příliš dlouhý. Pak bude ještě debata. Děkuji pěkně. Takže děkuji. To je skutečně úžasná věc, že se vám podařilo to sdílení. To klobouk dolů. A teďko bychom teda dali, pokud jsou nějaké otázky k tomu přednesenému těchto dvou našich panelistů, tak se ptejte. Ano. Já bych se chtěl zeptat, já jsem se díval na Fokus s Václavem Moravcem, byl tam Martin Rusík, byl tam Kuba, Irman, a ten pořád měl takový ty argumenty, že rekonstrukce těch sítí, rozvodnej bude stát miliony, tak jsem se chtěl zeptat, jako jestli bude tak strašný, jako přidat ty sítě všechny, aby byly mohly reagovat pružně. Štěpáne, chceš reagovat? Asi právě odpovědět. Štěpáne, chceš reagovat, nebo to mám říct? Já možná začnu a nechám tě dokončit a tak ještě se přepojím s gratulací, Martě.
No, já si myslím, že to je relevantní argument, ale často to slýcháme vlastně, takže že to je většinou tak trošku nefér, protože jako z mého nebo z našeho pohledu že si musíme uvědomit, že ta energetická infrastruktura, i pokud bychom zůstávali, což by se asi v historii stalo napříč všemi činnostmi lidskými, asi poprvé, že bychom zamrzli v tom vývoji někde v energetice minulého století, v centralizované, tak stejně ta infrastruktura je potřeba obnovovat průběžně. Takže těm investicím bychom se podle mého soudu nevyhli. A to, co vlastně nám přináší nějaké opravdu třeba zvýšené náklady, například na to, že potřebujeme opravdu ten systém předělat tak, aby byl flexibilní, například, aby distribuční trafa měly dálkově ředitelné odbočky a tak dále, tak nám zase přinese úsporu někde jinde, zase například třeba na úsporách na ztrátách, nebo právě třeba na úsporách toho, že díky zvýšenému podílu obnovitelných zdrojů přestaneme být závislí na dovozu energetických komodit zvně, nejenom České republiky, ale Evropské unie. Takže to je ten pohled můj, náš na ten svět, a když bychom na to koukali takhle, tak to korektně, tak si myslím, že bychom ty debaty neměli tak vyhrocené, jako byla asi ta zmiňovaná. Martina, asi takhle si můžu začít. Takže Martina, jestli chci doplnit. Já jsem v roce 2009 jsem byl ve Washingtonu za českého předsednictví a potkal jsem se se Stevenem Chu, což byl ministr pro energetiku Obamovy administrativy a nositel Nobelovy ceny za technologie. A pro mě jako fantastická příležitost s ním mluvit. A on říkal, no tak samozřejmě musíme přestavit celou infrastrukturu, která byla postavena na fosilních palivech, tak stejně tak ve Spojených státech, když Henry Ford přišel s automobilem, tak se musela postavit kompletně dálniční síť. A tady to není jako kompletně náhrada. Tady je to vlastně modernizace, vlastně jako adaptace, modifikace té sítě, aby dokázala zapojit decentrální a zdroje elektřiny a víme, že primárně to bude vítr a slunce. V tuhle chvíli v Evropské unii 19% elektřiny je vyráběno z větrných elektráren a dohromady je to 44% a ty odhady v roce 2030 jsou, že nějakých 60% elektřiny by mělo být jenom z větru a ze slunce. Čili prostě sluneční a větrné elektrárny se stanou těmi systémovými zdroji, které budou dominovat na trhu a ten trh se musí přizpůsobit vlastně těmhle zdrojům a stejně tak i sítě. Čili jako je legitimní to uvést, protože když my uvádíme, že elektřina z obnovitelných zdrojů, konkrétně z toho větru a slunce, je nejlevnější a to je pravda, za posledních 12 let klesly náklady LCOE na výrobu elektřiny ze slunce o 92% a u větru je to přes 60%, jsou jednoznačně nejlevnější, ale s tím jsou samozřejmě spojené tyhle náklady, ale tam vlastně jako není zbytí. Jo. Tam se nedá nic jiného dělat, když nechceme-li pálit, jak říkal Štěpán, zamrznout a prostě pálit uhlí a nadále držet tenhle jako centralizovaný systém. Takže je to propočteno, šéf České přenosové se k tomu vyjadřoval a vlastně odhadoval to v těch prvních letech, že to budou, jako, jestli se nemýlím, tak mluvil o řádově jako nižších desítkách korun na megawatt hodinu, protože ty náklady, ti distributoři a provozovatel přenosové se soustavy rozpustí vlastně do té regulované složky ceny elektřiny. Takže ono to bude proti sobě. Na jedné straně se nám zlevní výroba elektřiny, to už vidíme, když v Německu silně fouká, tak vlastně ta elektřina teče k nám a zlevňuje nám elektřinu. Jenom omezeně, protože vlastně ty body jsou, jakoby ta kapacita toho přenosu je omezená, ale prostě elektřina z větru zlevňuje elektřinu. A takže na jedné straně tady bude trend zlevňování elektřiny a na druhé straně tady budou promítnuty ty vyšší náklady na sítě. Takže je potřebné jako vést tuhle debatu férově, jo, a vlastně jako nějak v evidence based, prostě na základě faktů a dát, jo, a možná trochu emoce jako zmírnit. Díky. Další dotaz, prosím. Pavle, ano, to je jediný dotaz jenom na vysvětlení těch korun na kolik
jak málo vlastně ten přenos zdraží. To je to vlastně banální matematická úloha, kdy do zlomku si napíšete těch 40 miliard ročně. To zní ale jako hrozně, že 40 miliard je obrovský číslo. Jenomže do jmenovatele musíte dát stejně bombastické číslo. Ta soustava dostane schopnost přenášet 80 terawatt hodin proudu ročně. Dneska přenášíme 60, budeme přenášet 80. A jakmile se ty dvě čísla podělí, tak se ty hrozný nuly vyruší a dostanete částku, která je 500 korun na megawatt hodinu, neboli 50 halířů za kilowatt hodinu. Je to promítnutí té obří investice do ale stejně obřího objemu elektriky, která po těch drátech bude drandit. A jelikož každý z nás platí ve složence přes den 2,50, tak mně to nepřipadá jako, jako nesplnitelná premisa, jo, aby to distributoři z těch 2,50, ten padesátník toho nárůstu jako zvládli. Myslím si, že zvládnou, už notabene, že ty dráty jako využijou dvakrát. On jednou jde ta elektrika ke mně a už 30 let ke mně chodí furt přes stejný dráty, neinvestovali ani korunu. Ale navíc ještě ode mě odchází 3 megawatt hodiny z fotovoltaiky ven, takže za to si taky jako někomu účtuje. Že já to nevidím tak černě, jako říkal pan hejtman Kuba, ono se to jako dobře vyjímá. 40 miliard, jo. No ale když to podělíte těma 80 terawatt hodinama, tak jste doma, jako úplně v klidu. Takže pokud k tomu nejsou již žádné dotazy, tak další. Já bych neměl ke sdílení, no. Ale jak je to teď s legislativou a kolaudací parkovišť a vytváření nabíjecích bodů, nebo aspoň přípravy nabíjecí body? Já umím odpovědět zase na ten evropský rámec. To je moje práce, takže je to třeba měsíc, kdy byla schválena směrnice o energetické náročnosti budov, EPBD, takzvaná směrnice, a ta stanoví vlastně minimální standardy na spotřebu energie na metr čtvereční a rok a zároveň zavádí vlastně budovy s nulovými emisemi. A u bytové výstavby nové to bude od roku 2030, u kancelářských budov od roku 2027. To zdánlivě nesouvisí s tím nabíjením, ale ona, ta směrnice, má vlastně také články, které se týkají budování nabíjecí infrastruktury pro automobily, takže tam vlastně dává povinnosti těm developerům nebo členským státům, aby zakotvili to, že podle toho, jaký typ bytového domu nebo komerčního se jedná, tak je tam definovaný počet parkovacích míst, která už mají mít nabíječky, a zároveň počet parkovacích míst, které mají mít připraveno vlastně na dovedení kabeláže, jo, tuhle přípravu. Takže vlastně ten evropský rámec s tímhle tím počítá. Ono je potřebné si uvědomit, že ta Evropa je vlastně jako velice pestrá, že jo? Když si prostě uvědomíte, jaké země jako od Skandinávie a Norska, které je v tom jako ohromně daleko, protože mají vlastně daň z konvenčních spalovacích motorů, takže je tam největší penetrace, největší nákupy elektromobilů. Teď nechci jakoby říct tu zemi na druhém konci, protože u té elektromobily je to Česká republika, soutěžila se Slovenskem, nevím, jak jsme na tom teď. Jo. Už nás předběhli. Takže je dobré, že vlastně tenhle rámec přichází a je to jako určitá jistota, že prostě minimálně na tuhle úroveň se dostaneme. Ale jako včera jsem četl v monitoringu, že vlastně je i problém s tím, že distribuční společnosti, které soutěží, a to jsou vlastně na to, aby vybudovali tu páteřní infrastrukturu rychlonabíjecích stanic podél dálnic a silnic první třídy, tak já vím, že ten první tender vyhrálo pré, druhý tender ČES, distribuce, ale že vlastně jako je nedostatečný zájem, protože oni mají obavy, vlastně jako reagují na ten malý zájem na straně spotřebitelů, takže mají obavy do toho investovat peníze, tak tohle je potřebné jako odblokovat a poslat, myslím si, jako, jak říká premiér, jasný signál. No? Tak to bych chtěl nějaký jasný signál. Štěpáne, chceš to doplnit tohle? Dobře, jasný okay. Signál. Jasný signál. Já nevím, jestli jsem slyšel dobře, že to byla otázka na povolování samotný.
Tady možná bych zase, protože si myslím, že je málo optimismu, tak i tady myslím, by mohlo platit optimistické očekávání od nového stavebního zákona a propojených ZSM teď od poloviny roku, takže očekávám, že i tam se dočkáme snad lepších časů. My potřebujeme pro ty lidi, co se byli v těch činžácích a nemají domácí zásuvky, tak samozřejmě na těch parkovištích, kde bydlí, optimálně připravit ty body. A potom máme obrovský potenciál u těch chrámů konzumu, ty obrovské asfaltové plochy, které bychom měli zastřešit fotovoltaikou, a když přijedou ti občany nakoupit, tak během půl hodiny, hodiny si jsou schopni nabít z toho sluníčka většinou na druhý den nejméně. Takže tím bychom mohli pomoct těmto lidem ty elektromobily provozovat jednodušší. V Praze vlastně park and ride, které jsou teď vlastně schvalovány po, je to součást toho klimaplánu, tak už vlastně pamatují na nabíjecí body a stejně tak na ty takzvané carporty, jako na zastřešení s fotovoltaikou. A Praha vlastně postupně jako vznikla komise pro elektromobilitu, která se snaží koordinovat ty aktivity, protože tam jsou aktivity soukromých developerů a samozřejmě město má odpovědnost v tomto nedílnu. Možná jste si všimli prvního projektu, který dělá Pražská energetika, kde vlastně instaluje takzvané EV ready, to znamená připraveny na k nabíjení lampy. A vlastně z těch lamp veřejného osvětlení by měly být vždycky po dvou nabíjecích bodech. Tohle už je realizováno hodně, to je na Vinohradech. Běží to, jsou tam jako ve výhledu, jsou tam jako vyšší stovky těchto lamp a vlastně připravují se jako další projekty a plány. K tomu je potřebné říct, že jako v tuhle chvíli ty poptávky jako obyvatel zákazníků směřují k tomu, že lidé jsou zvyklí na to, že přijedou k benzínové pumpě, rychle načerpají a jedou dál. A takže vlastně všichni si přejí rychlo dobíjení a všichni si přejí mít dlouhý dojezd auta, na který jsou zvyklí. A jakoby zůstává trochu jako pozapomenutý princip, a totiž to, že v budoucnosti ten akumulátor elektromobilu se může zapojit do poskytování služeb výkonové rovnováhy, do vlastně napomáhání stabilitě distribuční soustavy a stabilitě sítě. A tenhle projekt už někdy před 15 lety testovali v 10 let, možná u Mnichova, BMW tam vlastně začali jedni z prvních elektromobilů, tak vybavili tam vlastně lidi aplikací a ti lidé den předem řekli, v který čas budou mít auto, nebudou potřebovat, bude vlastně připojeno k zásuvce a vlastně kolik budou chtít ponechat kapacity v té baterii k nějaké hodině a podle toho si vlastně bral ten distributor, testoval to, bral si elektřinu. A v evropské směrnici je vlastně povinnost členského státu umožnit majitelům elektromobilů poskytování téhle flexibility za odměnu. Jde o to, jaká ta odměna bude, tohle něco, co bude startovat, ale vlastně z pohledu společnosti pro udržitelný život by se dalo říct, pamatujete se na kampaň Nechte auto doma, že jako to bylo po revoluci jako nevládky ekologické, takže vlastně jako mohlo by to zase směřovat k tomu Nechte auto doma, když ho nechám doma připojeno k zásuvce, když tam bude ta možnost technicky, tak mohu i vydělávat a poskytovat tyhle služby. Ale to je jako malé, ale v momentě, kdy vlastně to budou jako třeba v podmínkách České republiky si jednotky milionů automobilistů, tak už je to samozřejmě jako velice podstatné a může to významně pomoct a může to i snížit jako náklady na budování zdrojů i regulaci sítě. I v Kalifornii to je něco takového zkoušeli. No. Třeba aby výrobci automobilů to umožnili, jo? Aby ty auta mohli se zapojit do sítě. Jo, některá už to mají, Kia to má. To jistě přijde, o tom není pochyb. To dává maximálně 36 kW, když potřebuju nějaký spotřebu, když na to připojit, nebo když mi zhasne barák jako celé posídliště, tak si můžu pomoct ten barák jako udržet při chodu. Ale aby jsme to zapojili do sítě, tak to by to nejde. Dobře, já bych se teda omluvil ještě jeden dotaz a potom bychom překročili, jo? Tak dalším, no. Tak, aby to bylo krátká odpověď. Jako dělalo mě velký dojem, jaký pokrok jste udělali v legislativě, ale
Zajímalo by mě ten koncept toho aktivního občana. Já nepochybuji, že teďka po té válce jako občany se trošku zaktivizovali v té energetice, ale přece jenom Česká republika se nevyznačuje příliš aktivní občany. Tak i co vlastně ten občan může jakoby dělat? Jaké jsou formy? Jako protože když si nepořídím teda solární panel na střechu, protože to prostě z nějakého důvodu nejde, tak se jako jinýho důvodu udělat. Pane, já mu chci dát prostě připadat, no, pak jasný, nebude, dokud, já tady budu. Ještě je, no, samozřejmě, to. No. Slyšel jsi tu otázku? Martine, vem to. Já myslím, no, že to je méně komfortní, když mluvím. No, dobře. Jak jsem zmiňoval, aktivní zákazník. Stát se aktivním zákazníkem je jednoduchá věc. Pouze se vlastně jako zaeviduju u energetického datového centra a teď ještě k tomu potřebuju nějakého dalšího aktivního. Buď budu sám tím aktivním zákazníkem a budu mít tu výrobnu někde jinde, jak jsem třeba uvedl na chatě chalupě, to může být vlastně jako atraktivní věcí tohle. Na nebo chalupářů. To je přesně tak, na tohle jsme jako mysleli. Vlastně tam jsme se Štěpánem jako téměř slavili a jásali v momentě, kdy ten model těch osob blízký občanského zákoníku najednou se podařilo vlastně rozšířit, takže to je jako na celém území České republiky, ale je to limitováno těmi 11 vlastně odběrnými či místy, či výrobnami dohromady. Takže vlastně tímhle způsobem se zapojit jako aktivní zákazník. Druhá možnost je vstoupit do nějakého společenství, kde někdo jiný to jako odpracuje, to společenství připraví. Tam je otázkou, jako nakolik ta společenství, když budou se vytvářet, nakolik budou otevřena tomu, aby se tam vlastně hlásili lidé, kteří sami nebudou mít zdroj. Protože vy potřebujete mít nějaké jako musíte mít co sdílet. Jo? Když se tam vlastně přihlásí všichni, kteří chtějí na tom jenom z toho mít vlastně jako benefity, třeba se i socializovat, jako podpořit nějakou komunitní spolupráci, ale ta primární motivace, jak si říkala Jano, u Čechů je obvykle jako ekonomická. Jo? A takže tam je potřebné primárně mít zdroje. Takže třeba v tom pražském společenství, když ty dáváme dohromady nějaký, jakoby na základě těch zkušeností několika let, jako model, který by měl být funkční, efektivní, atraktivní, tak vlastně uvažujeme v prvou počátku, že by se toho společenství zúčastňovali pouze ti, kteří mají sami zdroj, aby vlastně tam došlo k tomu sdílení. A možná, že v budoucnosti by se to mohlo rozšířit o další, kteří jako nemají, ale je potřebné vlastně, jako, protože ten model je atraktivní v tom, že ten přetok, když se oceňuje přetok, a oceňuje se to jako v rámci toho společenství, tak vlastně to společenství má prostor nastavit tu cenu toho sdílení tak, že ji položí mezi výkupní cenu elektřiny, kterou nabízí obchodník standardně z fotovoltaické elektrárny, a mezi cenu nákupu, za kterou od obchodníka nakupuji silovou elektřinu. A tady je rozdíl. Ten rozdíl je třeba koruna 20 až silová elektřina, 2 koruny třeba 50, nebo je tady rozdíl. A když to posadím mezi to, tak vlastně na tom vydělají oba dva. Vydělá na tom jak ten, který prodává nebo sdílí v rámci toho společenství ty přetoky, tak i ten, který si je bere, protože nakupuje za méně v té době, nežli a energetické datové centrum automaticky tohle všechno prostě to zúčtování zajistí a zajistí to, že na faktuře od toho obchodníka, který mi dodává elektřinu, se mě odečte to, co vlastně mě někdo nazdílel, co jsem od někoho nazdílel. Takže tohle je vlastně další možnost a já si myslím, že vlastně jako příklady táhnou. V tomhle lidé jsou jako opatrní a podívejte se na zkušenosti třeba se zelenou úsporám. Zpočátku tomu lidé taky nedůvěřovali, nevěděli, neznali technologie a postupně, když viděli u sousedů, že to funguje, tak vlastně se k tomu přidávali. Takže tady si myslím, že to bude, že tímhle způsobem se to vlastně bude rozjíždět. Já bych tohle možná doplnil ze zkušenosti pražského společenství obnovitelné energie, protože tak, jak Martin popisoval ten vznik pražského společenství, tak vlastně my první věc, kterou jsme v rámci společenství učinili, je, že jsme vytvořili webové stránky, na kterých jsme dali vlastně Pražanům možnost se nějakým způsobem k tomu programu přihlásit, který ten klimatický plán nějakým způsobem nastavil.
A shodou okolností to bylo tedy v té době, kdy začaly takové ty první kroky s problémy, krach Bohemia Energy, a vlastně v tom okamžiku se stala jedna věc, kdy my jsme na těch webových stránkách dali vlastně několik různých možností, jak se nějakým způsobem přihlásit o zájem o obnovitelné zdroje v Praze. A my tam registrujeme na tom i lidi, kteří vlastně nemají možnost investovat do vlastního zdroje a měli by zájem investovat do obnovitelného zdroje někoho jiného a z něj nějakým způsobem participovat, ať už na té zelené energii, anebo naopak třeba jenom finančně prostě vložit někam peníze do zdroje. A těch, my jsme sami byli překvapeni, kolik různých vlastně modelů zájmu může vzniknout od zájmu jenom poskytnout střechu za úplatu pro fotovoltaiku, až po opravdu jenom to vložím někam peníze, protože prostě vidím v tom nějakým způsobem vývoj a směr a nějaké volné zdroje mám a z toho bych mohl načerpat. Ať už je to teda nějaký ekonomický benefit, anebo no, na druhou stranu získám s tím přístup k té zelené energii. Takže těchto modelů vlastně tohleto vygenerovalo další celou řadu a my se s tím zatím potýkáme trošku jako v rámci pražského společenství. Neumíme některé ty věci úplně využít, ale myslím si, že těch aktivních lidí se najde opravdu docela dost velké množství. Nevidím to tak. Že já myslím, že ještě tady k tomu bude ještě hodně možnost, protože jistě o tom bude mluvit Ondřej a jistě o tom bude mluvit tady Jiří Krist, jo? Takže to ještě nás čeká. Jo? Takže jestli bychom mohli teda pokročit dále a já bych teda poprosil, další je Ondřej Bašek, který nám řekne, jak se to představilo v energetickém družství v hnutí Duha, protože tam jsou taky určitý možnosti. Není to třeba. Není třeba, jo, dobře. Dobré odpoledne, já taky moc děkuju za pozvání, za možnost tady s vámi diskutovat a představit vám nejen to, co děláme v energetickém družstvu hnutí Duha, ale i co děláme jako hnutí Duha, jako jeden ze členů a spoluzakladatel Unie komunitní energetiky. Já možná ještě na začátek zkusím stručně odpovědět velice prakticky tady na tu otázku, co je možné dělat, protože my jako Unie komunitní energetiky jsme nestáli vzadu, my jsme naopak velice intenzivně se snažili ten zákon ovlivnit a podařilo se nám to v řadě pozitivních věcí, takže skutečně ten zákon, ať už je to ve sdílení, ať už je to u energetických společenství a role obcí v nich, nebo ať už je to u aktivního zákazníka, tak dnes je jedním z nejlepších zákonů pro komunitní energetiku v Evropě. Takže v zásadě, co může občan udělat? Ten jednoduchý model aktivní zákazník skutečně znamená pouze a jedině to, že se zaregistruje u energetického datového centra, zaregistruje tam takzvanou svoji skupinu sdílení. V té skupině sdílení musí být tedy alespoň jeden zdroj a dalších 10 odběrných míst. Netýká se to jenom občanů, může to být firma se svými pobočkami, může to být obec se svými obecními budovami, může to být rodina, může to být skupina známých a podobně. V tomhle je právě aktivní zákazník skutečně jakoby ten dobrý startovací bod, kde to bude začínat, kde budou vznikat ta jednoduchá schémata. Druhou tou složitější možností je energetické společenství. Tam už je nutné založit právnickou osobu ve formě spolku nebo družstva. Ta právnická osoba má některé náležitosti. Jejím účelem musí být to, aby členové uspokojovali své energetické potřeby. Nesmí být zisková, může rozdělovat maximálně jednu třetinu zisku a hlasovací práva v těch právnických osobách nemohou mít velké podniky. Takže to je i tady zase nějaká ochrana před velkými energetickými firmami, aby se komunitní energetika nestala dalšími jejich nástrojem. A ve chvíli, kdy tedy vznikne právnická osoba, ta právnická osoba se zaregistruje na energetickém regulačním úřadě jako energetické společenství. Energetický regulační úřad posoudí ty stanovy, jestli naplňují tyto podmínky nebo ne, zapíše je na seznam. A v tu chvíli pak zase to energetické společenství může zapsat několik
je na něm kolik skupin sdílení, to znamená opět skupinu odběrných míst, kde jsou nějaké výrobny a kde jsou zase nějací spotřebitelé. A ve chvíli tedy, kdy aktivní zákazník nebo energetické společenství má zapsané své skupiny sdílení, tak může sdílení začít. Sdílení znamená to, že vy stále máte svého dodavatele elektřiny, nejedná se o dodávku 24/7, jedná se o dodávku, která probíhá v době, kdy ty zdroje v tom společenství vyrábějí. A za tyto zdroje vy vlastně neplatíte tomu obchodníkovi, který vám dodává elektřinu v tu dobu, kdy tyto zdroje neběží. Důležitá poznámka je, že i ze sdílené elektřiny se platí distribuční poplatek, to je prostě dáno, má to určité negativní dopady potom do té ekonomiky, ale je to fakt. Tak to je jenom tady krátce k téhleté otázce opravdu z rychlíku vysvětleno, jak to funguje. My víme, že sdílení nezačne bohužel od 1.7.24, tak jak to je v zákoně, začne zřejmě v srpnu kvůli zpoždění při přípravě právě energetického datového centra. Nicméně vyhlášky, prováděcí předpisy jsou připraveny, energetické datové centrum má mírné zpoždění, ale věříme tomu, že skutečně od toho srpna bude možné začít registrovat ty skupiny sdílení, bude tedy ta odběrná místa. A zároveň, pokud se registrujete ke sdílení, ještě jedna důležitá věc, tak máte ze zákona právo na přidělení průběhového elektroměru, který vám musí distributor vyměnit zdarma, a to ve lhůtě do 3 měsíců, což je jedna z věcí, která se nám tam podařila prosadit. Protože vy samozřejmě pro to, abyste mohli sdílet, tak je nutné vědět, jaká je časová synchronizace mezi výrobou a spotřebou, protože sdílení není nějaká virtuální elektrárna, kde si prostě pošlete něco do sítě a jindy si to spotřebujete. Ve sdílení skutečně musíte to spotřebovat v rámci stejného 15-minutového úseku, kdy se to vyrobí, nebo kdy se to pošle do sítě třeba z nějaké baterie, tak to ve stejném 15-minutovém úseku musíte spotřebovat. Tak to je krátce k tomu, jak to funguje. Já bych celou tu prezentaci vlastně k družstvu tady našemu začal taky malinko ze široka i v návaznosti na to, co tu zaznělo k kapacitám sítě, překvapivě, a i k aktivnímu zákazníkovi. My stojíme na prahu vlastně nějaké revoluční změny z centralizované k decentralizované energetice. Na prahu revoluční změny v tom smyslu, že skutečně se občanům, obcím, malým firmám nabízí možnost stát se novými účastníky trhu, byť na nekomerčním principu, jak je jasné z té definice společenství, ale stát se prostě účastníky toho energetického trhu a aktivně se podílet na výrobě a řízení spotřeby, využívání energie. Tohle je jedna z šancí také proto, abychom právě snížili to zatížení těch distribučních sítí, protože samozřejmě my dneska náš velký problém je ten, že nedokážeme sladit ten čas, kdy ty zdroje vyrábí, s tím časem, kdy běží ta spotřeba. A pro tohle se samozřejmě nabízí řada technických řešení, ať už flexibilita, která se teď právě projednává v rámci další novely energetického zákona, ať už prostě energetický management budov, zařízení a tak dále, ať už nějaké aplikace Internet of Things, tedy nějakých chytrých krabiček, které dokážou vám doma řídit spotřebiče a podobně. To je ta technologická, případně právní stránka věci. Ale pořád je tady velice důležitá ta stránka vlastně lidská. To znamená to, abychom se my naučili trošku jinak té energii přistupovat k ní skutečně tím způsobem, že je to přírodní zdroj, a stejně tak, jako přistupujeme lokálně a sezóně k potravinám, tak můžeme lokálně a sezóně přistupovat k energii, přizpůsobovat svoji spotřebu tam, kde je to možné samozřejmě
tomu, kdy ta energie je dostupná, kdy je levná. A k tomu právě nám může také pomoci komunitní energetika, protože to, co umožňuje ten vstup těch lidí na ten trh, tak zároveň povede k tomu, že lidé budou mít více informací, že se budou o to více zajímat, bude jim to dávat smysl. Bude to celou podmínkou tady komunitní energetiky je samozřejmě, aby to bylo ekonomicky zajímavé. Chvíli, kdy to bude ekonomicky zajímavé, začne to zajímat a začnou přemýšlet o tom, jak právě mohou lépe využívat zdroje, které mají k dispozici ve svém společenství, jak mohou lépe řídit svoji spotřebu. Takže to je vlastně v dlouhodobém hledisku z nějaké perspektivy toho, jak také můžeme optimalizovat to využívání těch sítí, tak tohle je možnost, kterou komunitní energetika také nabízí. No a my jako nezisková organizace, jako Hnutí Duha, se na to díváme právě tímhletím pohledem vlastně, jak komunitní energetiku co nejvíce otevírat lidem. Zazněla tady sice vtipná metafora s filmem Vlastníci, ale je tady jeden zásadní rozdíl. V energetickém společenství jste dobrovolně. Jo, takže zatímco prostě ve chvíli, kdy si koupíte byt v domě, tak vám z hlediska zákona nic jiného nezbývá, než v tom SVJčku být, tak z komunity můžete zase vystoupit, můžete si zvolit jinou, můžete si udělat aktivního zákazníka, můžete si sdílet s tím chcete. Takže energetická společenství zcela jistě budou fungovat jinak. My dneska už víme, že je tady asi 70 projektů, které energetická společenství založí do roku 2025. Vychází to z dotační výzvy Ministerstva životního prostředí. A mezi těmi projekty jsou zejména projekty měst a obcí a také místní akční skupiny, o tom bude Jirka Krist hovořit za chvíli. Ale vidíme, že prostě tím tahounem v těch společenstvích budou ta města. Ono to dává velký smysl, protože samozřejmě města jednak mají ty budovy, jak tady právě i třeba Pražské společenství ukazuje, mají tu administrativní kapacitu, mají nějaké financování a dívají se na to trošku jinak než komerční investoři. To znamená samozřejmě z hlediska městských politiků i dává smysl něco nabízet občanům, zapojovat je. Takže opravdu města a obce jsou tím přirozeným krystalizačním jádrem, kde budou ty komunity vznikat. To vidíme, že situace v České republice. Na západě historie komunitní energetiky je trošku jiná. Tam samozřejmě zejména od 70. let od energetické krize vznikala skutečně ta družstva a ty komunity v pravém slova smyslu budované zdola. To znamená největší dneska energetické družstvo v Evropě EcoPower belgický, který dodává 24/7 na území celé Belgie, tak vzniknul jako nápad pěti kamarádů, kteří se dali dohromady, zrekonstruovali starý vodní mlýn na vodní elektrárnu a vlastně to byl jejich první projekt a z toho se rozjelo celé to družstvo, které má dneska 80 tisíc členů. My vidíme, že v Česku ani zákazníci, ani občané nejsou úplně aktivní a ty modely z dola tady nevznikají tak často. Takže jako Hnutí Duha jsme vlastně chtěli tady nastartovat nějaký model, energetické družstvo, který skutečně tu účast z dola umožní. Dali jsme možnost našim příznivcům, lidem, kteří nás sledují, stát se členy družstva, které jsme založili loni v prosinci, se vstupním vkladem 5000 korun, čili my jsme schválně tu hranici toho členství dali velice nízko. Podařilo se nám tedy založit to družstvo se 47 zakládajícími členy a vlastně od toho prosince jsme se dostali dneska na číslo 210 členů. Přestože ten základní vklad byl stanoven velmi nízko, tak řada členů má zájem vkládat vyšší členské vklady, více se podílet kapitálově na tom družstvu, takže dneska máme základní kapitál 3 miliony korun.
A družstvo je řízeno demokraticky na principu jeden člen, jeden hlas. Tedy to je právě ten princip té energetické demokracie a toho zapojení každého do toho, že skutečně nejsme tady vedeni nějakou institucí. I Hnutí Duha jako zakladatel má v družstvu pouze jeden hlas. A V tuhletu chvíli tady jsme prošli tady tím procesem založení, trošku administrativa okolo byla náročná, přeci jenom ten model toho družstva se ukazuje, krásně ukazuje ty nevýhody té demokracie, že samozřejmě se musíte dohadovat s mnoha lidmi a to stojí samozřejmě čas a prostředky. V tuhletu chvíli my máme připravený projekt 50-kilowattové elektrárny na biofarmě ve Velkých Hostěrádkách na Jižní Moravě. Ta elektrárna bude sloužit jednak pro zásobování té biofarmy samotné, čili podporujeme tím i ekologické zemědělství, navíc na tu farmu se jezdí učit biofarmáři, takže zase chceme tenhle ten nápad i rozšiřovat třeba právě mezi biozemědělci, kteří mají ty areály, ve kterých mají ty haly a podobně, kde se fotovoltaika dá montovat. A zároveň ta elektrárna bude zásobovat asi 20 domácností v okolí v rámci toho konceptu sdílení. Ten projekt má jedinou překážku teď a to je to, že máme sice povolení k připojení, ale distribuční firma nás připojuje až v roce 2025, takže v tuhle chvíli nemůžeme připojovat elektrárnu, proto jsme ji zatím také nerealizovali. Ale máme rozjednané další projekty. Naším cílem v tuhle chvíli je dát dohromady projekty, které mají tři základní rysy. Za prvé mají nějaký společenský přesah. Ať už je to právě podpora biozemědělství, díváme se na budovy sociálních organizací, na sociální bydlení, díváme se na různá kulturní, komunitní centra a podobně. To znamená, z hlediska družstva my nechceme jít cestou instalací na komerčních budovách nebo na obecních, protože komerční nebo obecní sektor si tyhle ty věci dokáže obstarat sám. Chceme se vydávat právě tou podporu a spoluprací s občanským sektorem. To je jedna podmínka. Druhá podmínka je, že kolem té budovy, kde bude ta elektrárna instalovaná, existuje už nějaká komunita lidí. To je pro nás velice důležité, protože potřebujeme nějakou podporu na místě pro ten projekt, aby se o to lidé zajímali, aby se našli lidé, kteří pak budou sdílet, aby se našli lidé, se kterými to budeme společně realizovat a zapojovat je do družstva. A samozřejmě podmínka třetí je, aby v té budově byla nějaká spotřeba energie, která, dejme tomu, odpovídá něčemu, jako je větší rodinný dům, třeba 3-4 megawatthodinám za rok. A to proto, že sdílení samotné zatím ekonomicky tady není úplně nejvýhodnější koncept a potřebujeme, aby také část té energie byla dodávána přímo do té budovy, protože to je důležité pro ekonomickou návratnost toho projektu. Takže já bych možná využil závěr toho svého vystoupení k tomu. Vím, že mezi vámi je řada lidí, kteří jsou třeba v tom občanském sektoru nějak aktivní. Pokud byste věděli o vhodné budově, kde by bylo dobré umístit fotovoltaiku, kde by byl nějaký společenský přesah a zároveň komunita, která by se toho chtěla účastnit, chtěla by pak třeba se zapojit do sdílení, dejte nám vědět a můžeme připravit společně projekt. Tak, to je za mě. Tak děkuji, tak tady už jsme měli takový konkrétní příklad a budeme v tom pokračovat a já bych poprosil pana Miloslava Franka, aby nám teda řekl, už tady Pražské společenství obnovitelné energie hodně zaznělo, Martin už udělal určitý úvod, jistě řeknete podrobněji. Děkuji mnohokrát za pozvání a za slovo. Já si s dovolením jako berličku použiji část své prezentace, kde mám shrnuté takové základní body k tomu, abych vám ukázal něco k tomu, o čem diskutujeme, protože to téma obnovitelné energetiky se nás samozřejmě dotýká
velmi úzce a Pražské společenství obnovitelné energie, myslím si, zasáhlo do toho tématu velmi aktivně a snažili jsme se využít tu, ten potenciál a tu příležitost, kterou hlavní město Praha skýtá. Nicméně postupně, jak se učíme pohybovat se nejenom v oblasti města jako takového a jednak samozřejmě i na té technické stránce věci, tak se dostáváme vlastně do různých situací, které nás v některém ohledu posouvají velmi dopředu a v některých věcech samozřejmě narážíme i na některé překážky, které musíme nějakým způsobem řešit dál. A se pokusím se dostat na další obrázek. Už tady padla ta informace o vzniku Pražského společenství. Pražské společenství obnovitelné energie bylo založeno s cílem připravovat, rozvíjet, hledat cesty pro další financování a instalovat zdroje obnovitelné energie. V tom začátku a vlastně v tom gro, které řešíme, tak řešíme projekty hlavně instalací fotovoltaických elektráren a řešíme vlastně projekty komplexních úspor na budovách. Když si představíte to téma na úrovni Prahy, tak Praha je vlastníkem řádově 7,5 až 8 tisíc budov, z níž celá řada je určitým způsobem vhodná pro instalaci, ať už je to fotovoltaika, anebo teda samozřejmě pro další možné typy úspor a instalací obnovitelných zdrojů. My vlastně začínáme tím, že v komunikaci s jednotlivými odbory města vytipováváme vhodné objekty pro instalaci fotovoltaické elektrárny a pak vlastně provádíme kompletně celé to zhodnocení možnosti velikosti daného zdroje, možnosti připojení do distribuční sítě, včetně vypracování všech žádostí, včetně přípravy žádostí o podporu, ať už je to modernizační fond, anebo na těch bytových domech nová zelená úsporám. A končíme vlastně tím, že ten provozovaný zdroj Pražské společenství provozuje, zajišťuje servis a tohleto v tom základním programu, v tom režimu máme naplánované to, že ta služba bude pokračovat po dobu 10 let po nainstalování toho obnovitelného zdroje. Co se týká té komplexnosti, tak omlouvám se, předpokládám, že nezvládnete v rychlosti proběhnout celý tenhle ten graf nebo tohleto blokové schémátko, které ukazuje, jak vlastně takové jednoduché téma, jako když se řekne postavte mi fotovoltaickou elektrárnu na dané budově, tak takhle složité potom je to v tom reálu v podmínkách hlavního města Prahy, protože samozřejmě krom toho, že musíte se dohodnout s tím daným odborem, pod který ten daný, ta daná nemovitost spadá, musíte vyřešit majetkosprávní vztahy jednak s městem a jednak samozřejmě v celém tom komplexu až po toho vlastního uživatele, což v podmínkách Prahy, jenom když vezmete, že Praha má 57 městských částí, každá má nějakým způsobem nastavena svoje pravidla, tak ve finále z toho je docela hezké klubko, hlavně vztahových záležitostí. Já vám tady chci ukázat jeden základní bod, který řeší vlastně, kolik těch vztahových a řekněme smluvních nastavení je potřeba udělat jenom z pohledu toho nejjednoduššího principu, který se týká konkrétně třeba příspěvkové organizace města, kde vlastně je potřeba vyřešit vlastnictví té fotovoltaické elektrárny, kde na městě hlavní město Praha je vlastníkem všeho majetku. Z toho pohledu ale vlastně instalovaná fotovoltaická elektrárna musí být někomu svěřena do užívání, což v případě té fotovoltaické elektrárny,
kterou postaví Pražské společenství obnovitelné energie s nějakým svým vybraným dodavatelem, tak vlastně, protože my jsme provozovatelem, v tom okamžiku se stáváme výrobcem z pohledu registrace na ERÚ a OTE, kde musíme vlastně nějakým způsobem si smluvně propachtovat tu fotovoltaickou elektrárnu. Fotovoltaická elektrárna je nainstalována vlastně na objektu, který je ve správě toho, té příspěvkové organizace. Následně vlastně vyrobíte elektrickou energii, které gro je samozřejmě velmi dobré spotřebovat přímo v tom místě, to je to nejekonomičtější řešení. Nicméně vznikají přetopy, které ne vždycky se podaří nějakým způsobem udat na trhu. My jsme vlastně nastavili ty podmínky tak, že v rámci té první možnosti a řekněme toho prvního, té první volby aktivního zákazníka v těch pražských podmínkách vlastně chceme teď připravit ten model, kdy nasdílíme ty přetoky z těch fotovoltaických elektráren, které jsou dneska na střeše, tak je nasdílíme někam dál na další odběrné místo. Ať už, a já tomu říkám, že pokud vzniknou přetoky na gymnáziu Jaroslava Hejrovského, tak je pošleme tygrům do zoologické v takovém, řekněme, přiblížení a zjednodušení. Tím jsem chtěl ukázat, jak komplikované jsou ty vztahové záležitosti a my dneska vlastně největší účty, krom toho, co se týká konkrétně investic do těch fotovoltaických zařízení, tak vlastně náš největší účet je s právními službami. Protože připravit veškeré podklady a zajistit veškeré smlouvy, kde, tak jak jsem zmiňoval, kromě toho, že musíte vlastně s dodavatelem fotovoltaické elektrárny nasmlouvat její vlastní realizaci, tak končíte vlastně někde nějakým způsobem předáním těch přetoků. V téhle chvíli my využíváme vlastně nějakého partnera, který nám zajišťuje odchylku a část té energie zatím běží vlastně prodejem přes komerční subjekt. Nicméně, jakmile se nám podaří a v té registraci už jsme připraveni vlastně přesdílet tu energii, která vychází z těch fotovoltaik nespotřebovaná, tak ji přesdílet někam dál na další příspěvkovky města, tak je to obrovské množství těch vztahů a smluvních závazků, které musíme pokrýt. Co se týká vlastně toho jednoduchého principu u té příspěvkovky, tak vidíte, že nejenom ta příspěvková organizace, ale i ten magistrát jako zástupce hlavního města Prahy v tom samozřejmě hraje svoji roli. A to, co se nám do dnešní doby nepodařilo úplně, je vlastně zvládnout ten proces toho nasmlouvání vlastně těch základních parametrů, tak, aby jsme dokázali zpátky tu nainstalovanou fotovoltaiku předat do vlastnictví města, přesdílet její užívání na někoho, ať už je to teda ta příspěvkovka nebo případně PSOE. Takže to je to téma, kterým se teď zabýváme a pevně věříme, že se nám ho podaří posunout dál. To, co si myslím, že jsme zvládli bravurně a řekl bych na podmínky české legislativy, umíme postavit fotovoltaickou elektrárnu, umíme ji zapojit, umíme ji připojit do sítě, zvládli jsme veškerou tu agendu, takže dneska až po tu žádost o sdílení máme celý ten proces pod kontrolou a děláme to už jako naší standardní činnost, kde vlastně ten poslední krok, který teď bude následovat, bude na sdílení té vyrobené energie nějakému dalšímu odběrnému místu. To, co je pro nás jakoby ten hlavní program, tak je samozřejmě zajištění instalace fotovoltaik pro jednotlivé příspěvkové organizace, případně městské části. Samozřejmě s tím jsme šli, tak jak jsem zmiňoval, ten náš úkol je i zajistit další financování, takže v plné míře využíváme vlastně možnosti, které poskytuje SFŽP se svými dotačními programy.
Takže ať už jsou to příspěvkové organizace, kde jsme připravili vlastně už v roce 2021 první skupinu řádově 21 objektů ve čtyřech balících, kde jsme vlastně získali dotaci pro instalaci fotovoltaických elektráren. Tady na tom obrázku vidíte třeba návrh té fotovoltaiky pro botanickou zahradu, pro skleník Fatty Morgany, kde dneska jsme ve stádiu, kde vybíráme dodavatele pro tu instalaci a počítáme, že s podmínkami dotačního titulu do konce tohoto roku ta fotovoltaika bude nainstalovaná a připojená. A stejně tak v tom programu máme 21 dalších projektů. Asi největší z nich je ta skupina, která je pro pražské služby, která v tom je vlastně svým způsobem komerčním subjektem, protože je to pro nás akciová společnost, kde dneska máme nainstalovaných 5 fotovoltaických elektráren. To jsou ty, které šly takzvaně rychle a snadno, protože jsou bez stavebního povolení a bez licence. A v téhle chvíli vlastně dokončujeme výběr dodavatele pro instalaci těch dvou velkých, které spadají pod stavební povolení. Nicméně na třídicí lince v Chrášťanech došlo k tomu, že ten stavební úřad neměl nejmenší problém s instalací té fotovoltaiky, takže řekli, pokud nebudete zasahovat do nosných částí budovy, nás v podstatě tahle ta záležitost žádným způsobem netrápí a můžete pokračovat v tom projektu bez stavebního povolení. Co se týká instalace fotovoltaiky, konkrétně třeba pod Šancemi, kde bude řádově 450 kW peak fotovoltaika na jedné z těch velkých hal pražských služeb, tak tam s ohledem na to, že bylo potřeba vlastně ještě udělat rekonstrukci střechy, tak vlastně bylo potřeba to zprojektovat a požádat o stavební povolení, kde současně s tím teda je stavební povolení pro fotovoltaiku, ale zase počítáme s tím, že bez problémů zvládneme tu instalaci uvést do provozu a začít vyrábět elektrickou energii do konce roku. Je to nádherné vidět, jak postupně se prostě ten program rozvíjí a nabaluje, protože postupně tak, jak ta informace prochází Prahou, tak vlastně dneska jsme ve stádiu, kdy jsme připravili další 3 balíky žádostí o dotaci z modernizačního fondu z té čtvrté výzvy, kde jsme vlastně už dostali na všechny 3 ty balíky potvrzenou. Pan ministr nám schválil ty dotace, takže začneme připravovat instalace na budovách lesů hlavního města Prahy, některých městských částí. Jsou tam další gymnázia, další domovy pro seniory a relativně velké instalace, kde přes 50% z těch objektů už jsou se stavebním povolením. Dneska řešíme, jak urychlit vlastně výběr těch dodavatelů, protože to zásadní, na čem jsme se trochu zadrhli, bylo ten omezený počet, kdy jsme vlastně v tom začátku využívali možnosti jenom jedné instalační organizace. Dneska už je to lepší a chceme ještě tenhle ten princip posunout dál, tak aby řekněme tu kapacitu, kterou chceme zvládnout. A když se podíváte do klimatického plánu hlavního města Prahy, tak ten zmiňuje řádu 23 tisíc instalovaných střech, z čehož tedy na Prahu a její vlastní objekty vychází vlastně v tom, tuším, že to je ta tabulka pracovní 64, kde je řečeno, co je v moci a co má pod kontrolou hlavní město Praha, tak z toho je ten podíl asi pro nás něco v řádu 2500 instalací do toho roku 2030, kde my v tomhle okamžiku oproti, řekněme, nějakému tomu podílu, který jsme si stanovili, tak máme maličko zpoždění, ale s ohledem na to, že jsme už zvládli veškeré ty kroky té cesty a teď jsme ve fázi, kdy dojde nějakému dalšímu rozšíření a možná úpravě i funkcí pro pražské společenství, tak věřím, že to je naprosto jednoznačně realizovatelná záležitost. Tady jenom pro vás taková jako chuťovečka, kde vidíte výstup z monitoringu našich fotovoltaik, kde vidíte to, že dneska máme připojeno 37 fotovoltaik,
Tyhle ty fotovoltaiky jsou všechny, tak jak jsem zmínil, to, co jsme postavili, tak je všechno v tom limitu do 50 kW-peak. Ta čísla té aktivní aktuální výroby berte trošku s rezervou, protože nevím, v jakém okamžiku svitu slunce jsme pořídili ten screenshot pro tenhle slide. Nicméně třeba takhle, jak vidíte na té fotce, tak vypadá fotovoltaická elektrárna na bytovém domě na Černém mostě, což je nájemní dům ve vlastnictví hlavního města Prahy, ale v té čtvrti tam vlastně v ulicích Arnošta, Valenty, Ocelkova, Brixova je vlastně dneska v řádu, tuším, že celkový ten počet těch bytových domů už je dneska, mám ten pocit, že to je 20 instalací. Takže my postupujeme docela mílovými kroky. Já z toho mám velkou radost, protože je vidět, že v okamžiku, kdy zvládnete jakoby tu rutinu toho konkrétního projektu, tak pak to škálovat dál už je relativně snadné a je to jenom, řekněme, o kapacitách toho týmu a těch možnostech, které zvládnete s nějakým způsobem pokrýt financemi. Samozřejmě v Praze narážíme dříve či později na objekty, které jsou různým způsobem chráněny památkovou ochranou. To je samozřejmě zajímavé téma. My jsme se setkali vlastně i nad řešením, tady konkrétně uvádím tři objekty. Jedno je hudební divadlo v Karlíně, jedno je dům pro zrakově postižené na Praze 5 Palata a jedno je třeba konkrétně tady v tom případě budova Sokolovny v Nuslích, které jsou v podstatě buď to historicky chráněným nebo kulturním objektem, anebo teda v nějaké zóně pražské ochranné zóny nebo pražské památkové rezervace. To jsou všechno samozřejmě velmi zajímavá témata, nicméně jednak my jsme se vlastně v tom prvním přiblížení rozhodli se ne příliš zabývat jaksi bojem s památkovou ochranou, i když to slovo boj já neberu doslova, protože samozřejmě ochrana památek je velmi důležitá. Nicméně tak, jak vidíme i v těch dalších evropských a jiných zemích, se dá postavit i na památkově chráněném a historicky velmi ceném objektu ta fotovoltaika velmi citlivě, což zase na druhou stranu ale zapadá do té stránky investice, kdy vlastně v tom ekonomickém pojetí nemá zatím v tomhletom okamžiku příliš smysl se snažit udělat úžasnou skrytou fotovoltaiku na historickém objektu, protože ekonomicky to potom ztrácí význam. A v Praze je tolik střech, které jsou využitelné pro instalaci fotovoltaiky daleko jednodušeji, že si myslím, že to téma památkové ochrany a řekněme nějakého cíleného instalování fotovoltaiky na památkové objekty je možná spíš v té kategorii jednou, až ta technologie se ještě zlevní a bude daleko rozmanitější dneska těch dodavatelů, kteří ty dodávali nějaké velmi specifické, ať už teda designově anebo technicky řešitelné panely, je relativně omezený počet. Takže pro nás je to zajímavé téma, rádi to diskutujeme, rádi to nějakým způsobem podpoříme, ale není to něco, čím bychom se měli potýkat, protože ta cesta k té instalaci je relativně dlouhá. Tímto vám velmi děkuji za pozornost. Když budete mít zájem o více informací, samozřejmě na webu Pražského společenství a případně, když kontaktujete kohokoliv ze PSOE, předpokládám, že dostanete více informací, když vás to bude zajímat. A prosím, připojte se. Takže děkuji, to je výzva. A dál bych poprosil Jiřího Krista, aby nám řekl, jak jsou na tom ve Slezsku, protože jsme tak průběžně už o tom slyšeli, že jste začali velmi brzy záhy a podobně. Děkuji za slovo. Zhruba stejně dlouhá historie jako Pražské společenství.
Já jsem si říkal, že ten příspěvek nazvu Enercom Opavsko včera, dnes a zítra. Tak aby to bylo zajímavé, tak slibuju, že to včera bude nejkratší kapitola. Takže vznik 22. listopadu 2021. Martin, vy jste byli dřív, nějaký ten pátek. Ale my jsme teda dlouho mrzli na rejstříkovým soudu, který nebyl tak úplně zvyklý, že se zakládá spolek, který avizuje už ve stanovách, že jeho hlavní činnost bude sdílení elektřiny. Jim to znělo velmi podnikatelsky, takže to šlo stuha. Samozřejmě o zákonu Lex OZ2 se teprve mluvilo, takže nelze vyčítat soudním úřednicím, že měli taková podezření, ale zase stejně jako kolegové z Prahy musím říct, že si neumím představit, že by běžela diskuze o novém zákonu bez toho, aby byly založeny aspoň některé subjekty, které už testovaly jako ochotu lidí, ochotu členů a tyhle ty záležitosti vůbec tu činnost podnikat. Hned na jaře poté ve spolupráci s kolegy z Hnutí Duha a dalšími vznikla Unie komunitní energetiky, což bylo potvrzení, že ten tlak vlastně vznikají subjekty, sdružují se subjekty, subjekty lobují velmi, velmi profesionálně, takže celkově to přispělo k tomu, že ten zákon je aspoň trochu stravitelný, on má řadu necnostní, ale taky má nějaké přednosti, takže buďme za to rádi, že už máme vlastně od 1. ledna nějaký dokument. Takže vznik toho společenství 17, pro nás bylo velké překvapení, 17 členů už při vzniku, při ustanovení a ve velmi dobré struktuře 8 obcí, 8 podnikatelských subjektů a jeden spolek. Tím spolkem bylo MAS Opavsko, které bylo takovým, můžete si doplnit výraz, inseminátor, inkubátor, prostě ten prvohybatel, který přišel s tím nápadem. A prvotní dokument, kde se poprvé objevily možnosti komunitní energetiky, byla energetická koncepce Opavska, tehdy pro území, které mělo 60 tisíc obyvatel. A jaké bylo naše překvapení, když hned vlastně asi 14 dní po vzniku Enercomu se připojilo město Opava dalšími 60 tisíci, to už se trochu dostávalo mimo mantinely, které jsme si nějak jako v hlavě kreslili. A nedosti na tom, další týden potom přišli sousedi z MAS Hrubý Jeseník říct se osídlené, ale velké území toho podhůří Jeseníků a přinesli dalších 35 tisíc obyvatel a to jsme řekli dost. Ve dveřích se rýsovali další zájemci a ukázala se taková trošku jako, to řeknu natvrdo, lenivost těch okolních, co budeme zakládat něco jako od nuly, když tamhle na Opavsku už to mají, tak vstoupíme. A mělo to tendenci, že by se vás vlastně přečíslili, protože by bylo pražské společenství a pak zbytek ČR, Enercomu, který by neměl jméno, by byla hloupost tomu říkat Opavsko, tak jsme řekli dost. Možná byste říkat zbytek čery. Ano, Enercom zbytek čery. A poukazovali jsme na ustanovení, by jsme měli takové tušení, takže my ve stanovách máme, že jsme na třech ORP a ORP s nimi souvisejících. Takže my už ve stanovách máme jakýsi blok pro to, aby jsme se šířili do nekonečna. Proč takové ustanovení? Protože pokud to má být komunita, tak ti lidi se aspoň mají mít možnost znát a poznat. A to můžou udělat starostové třeba, kteří jsou od sebe 10-15 kilometrů, ale ne starostové prostě, kteří jsou od sebe třeba 100 kilometrů. Takže my jsme ukončili velmi rychle po pár týdnech územní expanzi, kdy jsme zabrali větší území, než jsme schopni do roku 2030 strávit. A to byl ten včerejšek. Ze stanovami nám hodně pomáhala Frank Bolt advokáti, my jsme si ale způsobili k obrazu svému. Máme podobně, jako říkal Ondra, i my máme vlastně ten paragraf o tom, že jeden člen má jeden hlas, což pokládáme dneška za velmi demokratický způsob. Pan primátor Opavy samozřejmě se čílil nějakou chvíli, má vlastně stejný počet obyvatel jako těch 50 nebo 60 zbývajících starostů, ale vstoupit chtěl s odkazem na tu pohodlnost, takže mu to nebylo nic platný, vstupoval do založeného společenství. A myslíme si, že to území je takové docela kompaktní. Velkou výhodou toho území, že my už v roce 2019 se na tom venkovském Opavsku vyrábělo 27% elektřiny z místních obnovitelných zdrojů. To je číslo vlastně, z tehdy vznikla i koncepce.
a je to dáno ne nějakou nadlimitní existencí fotovoltaik, jak my říkáme, to není tak, že u nás nemáte pro fotopanel kam plivnout, ale těch panelů je přiměřeně, nejsou tam žádné velké, největší elektrárna má 2 MW, 2 hektary přiměřeně, ale je tam hodně vodních elektráren, je tam hodně bioplynových elektráren, je tam 5 bioplynek, které má jít dohromady 3,5 MW. Tehdy, když jsme to zakládali, tam byly 2 větrné, teď už jich 6, takže vznikly jedny z mála větrných elektráren, které v Česku byly uvedeny do provozu. Takže tolik Enercom Opavsko včera. Dnes je situace, uspěli jsme s žádostí do toho podpůrného programu, který podpoří cirka 65, je poslední číslo, že 65 vznikly. 72 už. Už 72. To je špatná informace, peníze jsou pořád 107 přibydou. Dobrý, tak to validuje. Takže vlastně teď děláme to, že komunikujeme, snažíme se vytvořit komunitu i z těch komunit, které by měly spolupracovat, nesnažit se vymýšlet kolo, jo, ale sdílet si ty informace. Věříme, že v tom pelotonu se vždycky jede rychleji, jako budeme se střídat v tom čele, každý chvíli něco bude vymýšlet a máme rok a půl a ty finance máme na rok a půl, aby jsme to rozjeli do ekonomické udržitelnosti. Náš ekonomický model je velmi jednoduchý. Vlastně dnešní distributoři, kteří vykupují naše přebytky dnes do 1.7., platí velmi málo a vlastně přesto ten proud těm koncovým zákazníkům nabízejí poměrně draze za cenu silového proudu. Tak to člověk nemusí být ekonomický Einstein, aby s takovou marží, která je třeba kolem 700%, uměl pracovat taky. A naopak my ji zúžíme a budeme těm výrobcům platit víc než dnešní distribuce a těm zákazníkům, svým členům budeme účtovat méně. Tím se staneme atraktivní. Nám by mělo stačit kolem 50 halířů marže toho rozdílu mezi nákupem a prodejem nebo to nesmíme používat, že nákup, prodej, my nenakupujeme, neprodáváme, či při sdílení a odsdílení, mezi tím bude rozdíl 50 sdílení. A s tím prostě potřebujeme zaplatit režie toho společenství, včetně asi tří pracovních pozic pro právní, ekonomické, technické a jiné služby. A tak, aby jsme ty tři lidi zaplatili, tak musíme sdílet určitý objem, který zpočátku v době těch 2 let, kdy jsme omezení Lex OZ2 v přechodném období, tak ale budeme muset sdílet i tak několik tisíc megawatt hodin, aby při té marži to vycházelo, což s ohledem na to, že už teď je členem zemědělský podnik, který má 800 kW elektrárnu, tu chvíli vám vůbec nedává logiku, že vás zákon omezuje na 1000 eánů sdílení, tak musíte hledat, ať nějaké eány jsou jako kapacitně silné, tak vítáme, že odběratelem bude třeba dopravní podnik Opava, který už dneska má řadu trolejbusů. Jinak já se tady celou dobu bavím, že v Praze to musí být úplně prostě paráda, protože tady pořád jezdí po Manesovým prostě tramvaj, které doufám pořád ještě no, na elektriku. No pozor, jako to je, pardon, aby to bylo trochu živější, protože ta směrnice vlastně jako umožňuje, aby se toho zúčastnili jenom malé a střední podniky. A takže střední podnik, ten má do 250 zaměstnanců plus nějaký obrat, takže my do toho můžeme zapojit plavecké areály a zoologickou zahradu a botanickou zahradu, ale dopravní podnik ne. Jinak samozřejmě by to byla jako mega výhoda a je to, a hned zase ti vrátím slovo, nezabíš se doufám, a je to vlastně jakoby společenství může založit kde kdo a my jsme měli obavy, že tam budou tendence jakoby udělat takový konkurenční projekt prostě standardnímu obchodníkovi a obchodování s elektřinou, protože z počátku jsme měli trochu diskusi o těch hranicích té komunity. A my v komoře jsme prosazovali, že by to měli být lidé, kteří se znají, kteří jsou si blízko, kteří třeba vedle sdílení elektřiny si třeba ještě vymění, já nevím, řemeslné pivo a půjdou spolu někam něco podnikat jako dobrého. A vlastně v tomhle, vím, že jsme neměli shodu prostě s Frank Boldem, s dalšími, kteří prosazovali, že by to energetické společenství mělo být na území celé České republiky. A tohle nám nedávalo smysl a byl by to vlastně konkurenční jako model trhu. Tohle se nestalo, myslím, že jako rozumně vlastně ten předkladatel to omezil, jak to omezil, ty to tady taky takhle popisuješ. Ale my to budeme muset prostě poskládat
z menších subjektů, ale výhoda prostě takhle velkého města je to, že my si tam můžeme skutečně naskládat spotřebitele, kteří nám zajistí, že veškeré přetoky toho společenství budou uvnitř skonzumovány a tím pádem prostě to je maximální benefit pro všechny účastníky. Promiňte, jsem do toho vstoupil. A jestli je to takhle, tak pak alternativně tady sem tam podejde elektrická loď, tak tu vzít určitě můžete. To není velký. Jinak moc hezká. Jo, ono technicky do sdílení lze zapojit samozřejmě velký podnik. On nemůže mít pouze hlasovací právo, takže to lze. Tak ale zapoj ho do toho, když nemůže hlasovací právo. Ale ten městský dopravní podnik není velký podnik, to je malá firma, ale už se tam ukazují ty benefity, protože ten podnik za předpokladu, že mu budeme umět sdílet dostatečné objemy elektřiny a v zajímavé ceně, tak mění plány a je připraven rozvíjet už jenom elektrickou trakci, protože v oblasti dodávek třeba stlačeného zemního plynu nikdo nic takového nenabízí. Takže to funguje přesně tak, jako Evropská komise zamýšlela, stabilizuje to ten čistý sektor. Já ještě uvedu vlastně to číslo, že v roce 2019 Opavsko vyrábělo 27% elektřiny z vlastních obnovitelných zdrojů na svém území. Musíte to dát do reality, že elektřina tvoří jenom pětinu energetického mixu, takže už to nebylo čtvrtina elektřiny, je 5% celkového energetického mixu a to už není tak slavné. A bylo to venkovské Opavsko, kde nejsou ty velké průmyslové podniky, jak nás se k tomu přidala Opava, tak bychom byli sotva na 3%. Jo. Takže máme ještě jakoby na čem pracovat a třeba vytěsnění nafty a benzínu a plynu. Nafty a benzínu z dopravy a zemního plynu z vytápění bude obrovský úkol, který bude pravděpodobně tak trochu nad síly komunitní energetiky a určitě tady bude muset být i klasická energetika a velké, a tím se dostávám trochu jakoby do té budoucnosti. Takže krátkodobá akumulace, 90% žadatelů v programu Nová zelená úsporám fotovoltaiku a zaplať pánbu. V roce 2023 jich bylo přes 80 tisíc a nainstalovali téměř 1000 MW výkonu těchto OZE. 90% z nich montuje baterie. To je český unikát a evropský fenomén. A nicméně to nestačí, my potřebujeme i velká úložiště a pravděpodobně to nebudou jenom baterie a my vážně uvažujeme o další, po mnoha letech, malé vodní přečerpávací elektrárně, s výkonem několik megawatt. My tam máme unikátní možnosti. Kaňon řeky Moravice má 200-250 metrů výškového rozdílu a na velmi malé trase můžete namontovat takovou elektrárnu. Podobně uvažují kolegové z ČEZu, jsme energetici, velikosti nezáleží, my chlapi víme. Takže taky uvažují o větších elektrárnách, třeba na stávajících vodních nádržích, jako je Slezská Harta, a zajímají nás a baví nás i vlastně úvahy o akumulaci do syntetických paliv. To je ta svatá trojice etanol, metanol, čpavek. My z těch tří máme jako nejvíc kladný vztah k tomu etanolu, ale tam je daňový problém, ale ta myšlenka je ta, že potřebuje něco, co můžete vyrábět v létě a ukládat až do zimy. To je období, kdy potřebujete prostě špičkovat tu spotřebu. A bohužel nevoní. A čpavek rozhodně nevoní, protože víme, jak skončili tramvaje v Bruselu, prostě jezdili skvěle, ale neskutečně smrděli. Jo. Prostě zákazník náš pán, takže my si nemůžeme tohleto lajznout, ale přiznáváme, že při stávající ceně nebo poměru ceny třeba zemního plynu a emisní povolenky je tohleto neekonomický projekt a podobně. Vlastně odpískal dopravní podnik v Ostravě svůj projekt vodíkových autobusů, který prostě při ceně vodíku 500 korun za kilo nedává smysl. A to je Ostrava, která má rozpočet v řádu x miliard. My jako spolek si tyhle ty jako riziková témata nemůžeme dovolit. Bylo by fajn, kdyby nás třeba zadotoval nějaký plán, projekt nebo grantový program aplikace vědy a výzkumu, ale nic takového dobře nefunguje. Jo? Do vědy a výzkumu tečou velké peníze, ale překvapivě málo toho teče ven. My to máme v přímém přenosu technické univerzity. Podívejte se na webové stránky, kolik patentů a vzorů
nabízejí prostě za těch x miliard, které tam jako nazdílí a podle mě si tam válí šum. Snižuje se dokonce počet. Je to horší. Procentuálně určitě, protože ti ostatní a tady u nás se zakládají vědecké výzkumy na věci, které si v Německu u Siemensu můžete normálně katalogově objednat a to pak nevím, proč to my máme zkoumat, když mě to Siemens jako pár kilometrů za hranicí může dodat jako na klíč. A buď máme zkoumat něco zítřejšího a ne včerejšího, teda to mě nedává smysl zkoumat včerejší věci. Takže velká kritika, takhle já prostě vnímám teďkom ty diskuze, se křičí a stávku, jakože do vědy jde málo peněz, tak kolik, jak se z lesa ozývá, tak se do lesa investuje a prostě pokud to nebude jinak, tak to nebude lepší. No, takže by měli prostě by mít větší drive ty naše vědecké kapacity, ale dost kritiky, takže tohle je vlastně téma Lex OZ3, na kterém už tak aktivně jakoby nespolupracujeme, my máme jiný úkol, my to, co Lex OZ2 přinesl, musíme zpracovat a přenést do praxe, ale věříme, že Lex OZ3 dopadne, že část našich příjmů bude i z agregované akumulace a agregované flexibility a náš úkol obchodně vidíme v tom, že my jsme schopni z těch tisíců míst členských nabídnout třeba sumaci těch drobných kapacit bateriových úložišť nebo případně těch aut zapojených do systému vehicle to grid a nabídnout tu agregovanou akumulaci a flexibilitu nějakému středně velkému nebo většímu obchodníkovi, který nám za to něco vlastně zaplatí, což by prostě mohlo vylepšovat ekonomiku toho spolku. Jinak ve stanovách máme, že veškerý zisk, my ani 30% nechceme rozdělovat, ale 30%, teda veškerý zisk případný se investuje do environmentálních, vzdělávacích, sociálních, kulturních a jiných aktivit na území, kde ty peníze vznikly, takže tam plný jakoby návrat těch peněz lidem a momentálně jako velmi žijeme, anebo zítřek do roku 2030 je stavba jedné, spíše dvou, možná tří velkých větrných elektráren o výkonu někde v pásmu 4 až 7 MW. Oni už se menší gormoc nedají koupit, jako ty prostě výrobci už postoupili. A to cestou sdružení kapacit s nějakým větším investorem, kterému my pomáháme získat souhlas těch místních občanů, a tím vlastně argumentem, proč by měli strpět na svém území větrný park, je, že část toho větrného parku budou vlastnit skrze vás spolek. A ta logika, proč jsme třeba poměrně jako opustili myšlenku, že budeme investory v fotovoltaických elektráren, jakmile v té branži se to vyvíjí pozitivně a u nás se postavilo v tom roce 2023 1500, je to přesně, a odpovídá to celorepublikovému průměru, 1500 občanských elektráren, tak netřeba přilívat benzínu do tak dobře hořícího táboráku. Jo, takže občané investujou, obce investujou, my jim pomáháme vlastně s technickou podporou a oni to dělají a my se můžeme jakoby stáhnout a věnovat to úsilí jiné branži, ale nikdo tam zatím, občané samozřejmě ne a obce taky ne, nestaví větrnou elektrárnu. Takže my prostě jdeme jakoby do toho protipohybu a investujeme tam, kde to nikdo jiný nedělá. A nechceme, máme na svém území teda areál s velmi dobrým větrným potenciálem, to je Nízký Jeseník a chceme to využít a chceme dosáhnout toho, že ne všechny větrné parky, které se tam staví, budou 100% soukromé, bez jakékoliv povinnosti investovat zpátky do území. A chtěli bychom těch kolem 8-10 MW mít ve vlastnictví toho spolku, aby jsme to mohli sdílet třeba s tou Opavou, která si určitě žádnou větrnou elektrárnu na svém území postavit nemůže. Takže tím bude jakoby jak pomoc tomu velkému městu a samozřejmě nabízelo by to výrobu elektřiny jindy než ty fotovoltaiky, tím pádem by to mělo být pro ty lidi i třeba vlastníky fotovoltaik vzácné, protože jim to bude dodávat v noci, v zimě. Vyrovnáme si nějaké ty, pořád je to nějakým doplňování křivek, proto my jsme zastánci velkého společenství, které si ty křivky vyrovnává
jako líp než třeba bytový dům, který prostě, bohužel nám to prostě nedává logiku, mít společenství v bytovém domě, které má velmi podobný průběh odběru a výroby, že chceme namíchat ty větrné, fotovoltaické, velmi dobře se tam profilují vodní elektrárny, malé vodní elektrárny, řada vlastníků dožívá a hledá, komu by případně svoji vodní elektrárnu prodali. A my nabízíme, že máme zájem koupit takovou vodní elektrárnu a zase mít jiný zdroj, který jede na jiným průběhu toho ročního nebo denní výroby. Takže to jsou výhledy, jasně vidíme do roku 2030, financování z modernizačního fondu, rozjela se diskuze, jak vlastně, za jakých podmínek utratit nebo použít peníze, je tam asi 14 miliard programu P8 Komunerg. My voláme potom, aby byla umožněna investice a dotace na investice, které budou v režii těch společenství. Nejsme prostě zastánci, že si máme žádat do těch různých RES Plus, nebo už vůbec nejít na ministerstvo průmyslu. Já nechápu, jak někdo může říct, že spolek si má jít na ministerstvo průmyslu pro peníze na větrnou elektrárnu. To nám nedává smysl, když jsme tam měli a podporovali jsme celou dobu speciálně vytvořený podprogram P8 Komuner, který měl být pro ty energetické komunity, takže chceme s tou financovat nejenom hardware a software měření, to je velmi důležitá věc, možná podružné elektroměry, pokud bude prostě datové centrum fungovat dobře a zlepšovat služby, třeba zkracovat ty intervaly. A proč zkracovat intervaly nebo rychleji data? My dříve nebo později budeme muset řídit tu spotřebu. Kdy nabíjet elektromobil, ovlivnit, aby člen nabíjel v době, kdy společenství má v síti dostatek přebytků, zapnutí boilerů, nabíjení baterií tam a zpátky bez nějakých aktivních prvků, aktivních krabiček. U nás běží třetí rok náš společný projekt s ČEZem, ČEZ Inovace, to je měření na mikrosíti, mikrokomunitě v Litultovicích a jasně to ukazuje, že bez aktivního ovlivňování spotřeby my neumíme ovlivnit výrobu, svítí, nesvítí, fouká, nefouká, ale umíme ovlivnit spotřebu a pokud máme dosáhnout vyšší procento toho sdílení, tak musíme zapínat nějakýma krabičkama. To, co se zapínat dálkově dá a nikomu to nevadí a členovi je většinou jedno, jestli se mu boiler 1000 litrový nabije jako v pondělí v poledne nebo až v úterý v noci. A v tomhle vidíme velký potenciál. Věříme, že bude pokračovat dál ten boom, který má. Musím pochválit Martina, on je pro mě autor a zakladatel Nové zelené. Ještě bez adjektiv. Vlastně ty jsi nová byla. Ne, to bylo zelená. Nová. Zelená byla adjektiv. Takže to bylo vlastně pradávný časti začátku a my věříme, že občané dál budou chápat i bez vlastně takového šoku, který přinesla válka na Ukrajině a agrese Ruska a další věcí, že budou lidi dál montovat cirka 80 tisíc, 100 tisíc těch solárních střech na rodinných domcích, bytových domech, že se přidají malé a střední firmy, budou dodávat ty elektrárny, přidávat ty elektrárny těch středních výkonů v řádu stovek kilowatt. Určitě začnou vznikat i velké fotovoltaiky. Já jsem velkým zastáncem na výsypkách, na haldách, na těchto prostě jinak těžko využitelných plochách a že to dotáhneme dál, než hovoří vlastně vládní strategie, která mluví o 10 000 megawattech solárů v roce 2030 a mně to vychází, že jich bude víc. Kolik tam je? No, oni mají 10 000 solárů a 1500 megawatt větru. Pro ten vítr se dělá velmi málo. No, čas má 8 000. No a v povolovacích řízeních je údajně 30 000. Jo. Takže no, i my, ale se přiznám, že jsme neodhadli, my máme indikátor, že chceme do roku, původní indikátor byl do roku 2030 mít kilowattu na občan. My to měříme jako takovým jemnějším indikátorem než vláda. 10 000 megawatt pro Českou republiku je neuchopitelné a umožňuje takovou tu oblíbenou českou taktiku zatleskat a říct, to je perfektní, jak to někdo udělá. Jo, a já jdu někde jako utratit svoje peníze jinde. Tak my říkáme starostům, pane starosto, ne,
každý z vás by si měl splnit domácí úkol kilowata na občana, kolik máte 1000 obyvatel, takže to je megawata. A zhruba to členění je 70% občané, 15% obec, obecní úřad, 15% místní podnikatele. Upozorňuji, že tohle je rozdělení ve specifické vesnické obci, kde drtivá většina střech je v soukromém vlastnictví a proto těch 70% jde za občanem. A oni to plní. Občané to z těch tří plní nejlíp. Jo. A proto je na nich ta největší kláda. Jo, a potřebujeme dostat do toho spolku a princip od obnovitelných zdrojů a slunce zvlášť je, vždycky tam budou přebytky, protože každý z nás to dimenzuje na nějaký únorový, březnový den a pak přijde červencový den a on prostě má proudu, že to nemá kam dávat. Vyrábí mu to 60 kWh, 10 kW, 10 kW píková elektrárna, on má 15 kWh baterek a co dál? Nenabízí se mu gormoz lepší. Yeah. Jako obchodník mu nabízí 50 dolarů za kWh, což je vzměk. A v tu chvíli je tady spolek, staňte se člen spolku, občan neplatí žádné členské poplatky, obec 1000 Kč. Přesto jsme byli loni v plusu. Jo. Ne, že bych si chtěl sednout do strakovky na židli ministra financí, ale jde to, jo, prostě udržovat je to plusu. Takže tohle je naše nabídka, nám to jako ekonomicky dává smysl a když bychom měli tu větrnou, tak nám to bude dávat ještě dvojnásobný smysl. Tohleto, tím budeme žít do roku 2030, jako obrážíme banky a rozesmíváme je požadavkem, že jsme spolek, byli jsme založení nedávno a přijali bychom úvěr 300 milionů korun, že možná budeme krýt nějakou dotaci, když pán Bůh a on za kříž dají. No. Takže takhle to jde. Takových komunit jako my už je po republice 25, většina z nich má, my na to nemáme jakoby obchodní značku Enercom, jim se to líbilo, Enercom, energetická komunita, podle toho regionu, kde vznikly, velmi kooperujeme, velmi komunikujeme navzájem. Takovýma akcema jako dneska se vlastně utvrzujeme, že to možná neděláme úplně blbě, když to dělá i Praha nebo Hostěrátky a Hnutí Duha. Ale ty Enercomy vznikly už i jinde, ne? V maskách. Nebo jo, teď těch 20 do konce roku a teď už jich něco víc a nechali se inspirovat. U nás bylo nějakých 30 exkurzí a vidí, jak se dá, z čeho všeho se dá dělat elektřina. Máme člena, který vyvíjí software, jakoby, takže máme jakoby in-house, jo, že to dělá člen a je to pro něho dobrá reklama. Máme řadu firm, které montují fotovoltaiky, montují kogenerační jednotky. Vznikla prostě taková pestrá komunita. Uvidíme, kam se to vydá, ale ten generální směr je docela jasný, dovážet míň ropy a zemního plynu z Ruska. To je asi největší ostuda vlastně celé Evropy, že na jednu stranu to kritizujeme, na druhou s nima obchodujeme a co oni s těma penězma dělají, to asi tušíte. A takže proč to dělat, když tady prostě energie je relativně dost. Já jsem teda koukal na mapu, jestli sedíme na malé vodní elektrárně, pro mě bylo velké překvapení, inspirace pro kolegy, proč tady není malá vodní elektrárna na Novotných Hlavce, nevím. Jako, nebo tady je, ale mapy.cz to ani neví. Ale my máme takových profilů taky hodně, jo, že tam starý je a z nějakých administrativních důvodů se tam nevyrábí nic. Takže energie kolem nás, nejsem žádný ezoterik, ale to je fakt, je tady hodně. A je jenom prostě naše šikovnost, jestli se dáme dohromady. Tak to bylo. Světu na tu elektrárnu firmy Enercom. Jestli to vybíháš, tak je odměna tě nevím. Martin, ty se stuším hlasem. Jo, já bych možná navázal na Jirku, jestli můžu chvíli. Víte, která země v Evropě má největší instalovaný výkon fotovoltaických elektráren na hlavu? Když jsi to jako cíl zmínil, tak asi by jeden hledal na jihu. Někde na jihu. Řecko, Italsko, Španělsko, kde pak Holandsko? Holandsko. Je to 1,5 kW pík. A je to prostě, je to primárně na střechách, je to propojeno i jako s vysokým podílem elektromobility, takže vlastně tam se to stalo trendem, takhle se to rozjelo. A já bych vlastně chtěl, dává to smysl, já bych chtěl trochu jenom ještě jako představit jako komoru, využít to, jak my to vlastně máme postavené, protože
V tom jsou určité nuance. První věc, a to mě jako velice těší, že tady Jiří zmínil malé vodní elektrárny. My skutečně vidíme v podmínkách České republiky jako důležité vlastně jako rozvíjet celou šíři všech typů obnovitelných zdrojů energie. Teď se samozřejmě mluví o fotovoltaice primárně, to je to, co můžeme nejjednodušeji sdílet v komunitní energetice. A o větru, který nám chybí, protože vyrábí, jak si říkal, v zimě, na jaře, na podzim a v noci a doplňuje krásně ten profil výroby fotovoltaiky a ty větrné elektrárny nám chybí. A není to náhoda, že nám chybí. Když se podíváte na to, že teď Tykač žádá kapacitní platby a dotovat prodloužení výroby z uhelných elektráren, tak je to proto, že tady nejsou větrné elektrárny, které v kombinaci s tou fotovoltaikou by velkou část dokázaly vlastně pokrýt. Takže už máme tajenku té křížovky. Jo. A ta voda tady a v celé Evropě vodní elektrárny se vlastně dostaly do takové jako defenzivní pozice. Ochrana přírody a ochránci přírody, nevládky evropské vlastně jako přešly z koncentrace na kampaň proti uhelným elektrárnám a fosilní vlastně energetice, přešly na malé vodní elektrárny a na bioenergii. A v podmínkách České republiky pro nás jako a pro mě jako velice nešťastně třeba jako ministerstvo životního prostředí neudělalo to přímo, ale udělalo to skrze pozměňovací návrh poslanců v novele vodního zákona, která teď je, mám dojem, že v Senátu, čili teď je ve fázi projednávání, tak v poslanecké sněmovně tam jako vsadili pozměňovací návrh, který vlastně malé vodní elektrárny vyřazuje z toho režimu převažujícího veřejného zájmu. Takže vlastně jako a priori ty elektrárny jsou jako něco, co je špatně a teď se musíte jako prosazovat. Myslím si, že to není fér vůči tomu sektoru, že to není správné, má se to posuzovat v každém jednotlivém projektu a to, že je definován převažující veřejný zájem, to neznamená, že ten zájem převažuje nad zájmem ochrany přírody, jako známe ze zákona 114 a podporujeme to desetiletí. Ale znamená to, že je tam vlastně jakoby ten převažující veřejný zájem je definován jako vyvratitelná domněnka a vlastně ten úředník, který to posuzuje, má vyvrátit tu domněnku, že veřejný zájem obnovitelného zdroje převažuje. To znamená, to důkazní břemeno je na tom úředníkovi, nikoli na tom žadateli. V tomhle je vlastně jakoby ten princip, který Evropská komise přináší. Pak nebyly zmíněny bioplynové stanice, které mohou hrát jako velmi významnou roli. V Německu mají program, který podporuje provozovatele bioplynových stanic v tom, aby si vybudovali větší plynojemy, aby měli větší zásobníky a aby zvýšili instalovaný výkon kogeneračních jednotek, které vyrábí elektřinu a teplo, a aby mohli poskytovat ty služby výkonové rovnováhy. To znamená, aby zapojili ty bioplynky do stabilizace soustavy. V čem se také odlišujeme, mám dojem, jako od okolí, jako komora, je to, že my vidíme tu a děláme pro ministerstvo průmyslu vlastně potenciály rozvoje jednotlivých typů obnovitelných zdrojů, obnovitelné zdrojů energie, ale u té fotovoltaiky to vidíme tak, že by mělo být polovina instalovaného výkonu pro vlastní spotřebu. Měly by být prostě buď na domech, na fasádách, anebo poblíž nějakých výroben přímo. A neměly by to být síťové zdroje, které prostě primárně dodávají do sítě. A druhá polovina nechcou ty větší elektrárny, které budou prostě stavět větší výrobci. A v tomhle jsme, myslím, také jako výjimeční, protože je tlak na ty velké zdroje a prostě jako ti velcí už pochopili, že tohle je trend jednoznačný, že jsou nejlevnější tyhle zdroje. Takže jenom v tomhle jsem vám chtěl jakoby představit tu naší filozofii, kde stojíme, ale myslím si, že se v tom jako velice doplňujeme a uvidíme, kam ten vývoj půjde. Ta komunitní energetika je prostě důležitá. Myslím si, že vlastně jako nastartovat tu iniciativu ze spoda může ohromným způsobem vlastně podpořit celé to dekarbonizační úsilí. Protože prostě my Češi máme v mentalitě nedůvěřovat věcem, jsme prostě jako opatrní, takový jako konzervativní, říkají sociologové individualisti, ono taky trochu za tím bude trochu jako sobectví, těžko se pro něco nového nadchneme. Takže proto vlastně jako ten, a dá se s tímhle dobře si vlastně jako hrát, takže ti, kteří chtějí, aby ten progres se neodehrával, tak na tuhle strunu naší mentality jako brnkají.
Takže si myslím, že čím více získáme podporovatelů ze spoda, čím více pilotních projektů se odehraje v místě, kdy lidé to uvidí, že to funguje, jakoby smažou se předsudky a oni vidí, že to funguje u souseda nebo u sousední obce, tak tím více se nám podaří vlastně jako získat společenskou podporu a konsenzus, a řekl bych i jako sociální smír pro takhle gigantickou transformaci, jako je dekarbonizace. Takže myslím si, že ta komunitní energetika v tom bude hrát významnou roli ne co do jako objemu, jo? Protože ten objem, který se tam nazdílí, ten se prostě lehce nahradí někde nějakou velkou elektrárnou prostě na uhelném dole. Ale ta významná role bude právě jako v tom získání toho, té společenské podpory, podporu sociálního smíru a tohle doplnění je prostě důležité si uvědomit. A vlastně ne nadarmo vlastně ten popsán celé té reformy energetického trhu je vlastně jako popisován jako demokratizace energetiky, že vlastně se jako vtahují občané a mají práva na rozhodování. Opava má jeden hlas stejně jako někdo jiný. To není model, který by jako musel fungovat. Takže jenom to, takhle jsem chtěl navázat na Jiřího a ještě trochu tu, jakoby řekněme, jako upřesnit ten náš pohled na situaci a na budoucnost. Děkuji. Takže díky. Další náhledy, dotazy, případně, jestli panelisté nemají ještě k tomu něco. Já jsem se chtěl zeptat ohledně Prahy klimatického plánu, jak postupuje dále, protože samozřejmě tam byly určitý cíle, kolik bude třeba i těch instalací a podobně. Jestli teda, vy jste něco říkal, že to má mírný zpoždění, jo? Jak to vypadá teda? Tam, já jsem tohleto téma zmínil jenom z toho důvodu, kde my jsme si napočítali jako pražské společenství ten svůj malý krajíček, který bychom v tom měli splnit. Uh-huh. Tam my máme maloučko zpoždění, ale jinak nevím, Martin, předpokládám k tomu celkovému obrázku, asi spíše kompetentní k tomu dát nějakou informaci. Já jenom v kostce, vlastně to, co tady Míla popsal, a bylo to jako graficky znázorněné těmi štosy papírů. Já si myslím, že jako znáte to z života. Jo? Někdy vlastně jako jedete v takovém jako laufu, točí se ta kola a jako v rutině to jako neustále v tom jako jedete, vás to zžírá. A někdy je jako dobré na chvíli jako ustoupit stranou, sklidnit se, podívat se na to, jako střihnout si nějakou meditaci a začít uvažovat o tom a vzít si vlastně jako lekce z toho. Jo? A když to společenství vznikalo, tak jsme ještě neměli novelu zákona, která by vlastně posunula tu hranici výstavby obnovitelného zdroje na 50 kW instalovaného výkonu. A to tež bylo u licence. Licence bylo 10 a 20 kW byly hranice licence a stavebního povolení. Čili my jsme k tomu přistupovali tak, že aby v nějaké třeba škole nainstalovali fotovoltaiku, třeba střední škola Bety zřizuje Praha, tak by museli mít tam někoho, školník nebo někdo z toho sboru, by musel jako mít vzdělání nebo praxi v oboru energetika, aby mohl být držitelem licence a to nedostanete. Takže proto jsme to koncipovali, takže ta role toho společenství bude, že bude i provozovat ty zdroje a tím pádem poskytne tu licenci. A vlastně do té zřizovací listiny jsme dali jako celý široký komplex aktivit a myslím si, že ten život, ale i posun v tom zjednodušení té legislativy a zjednodušení toho povolovacího procesu logicky prostě jako mě vede a vedeme o tom diskuse k tomu, pojďme udělat ten krok jako zpátky, podívat se na to a vždyť to nemusí být tak, že to bude instalovat, provozovat společenství, mít prostě smlouvy o nájmu, rozdělovat zisk mezi investora Prahu a ty nájemníky nebo vlastníky bytových jednotek v tom domě. Hrozně komplikovaný model, který ještě ani není úplně jako dotažen. Takže vlastně jako ten návrh, který jako v tuhle chvíli začínáme diskutovat, je vlastně to jako radikálním způsobem zjednodušit, a tak aby to společenství, ta základní funkcionalita toho společenství byla organizovat sdílení. To je jako úplně jako sdílení, přičemž to společenství v tuto chvíli nezdílí, takže vlastně jako tu základní charakteristiku, kterou má mít, nemá.
protože to prodává obchodníkovi. Takže prostě zredukovat to společenství by nemělo nabírat aktiva, nemělo by dál prostě jako investovat do elektrárna, jako to nech každý si udělá sám, ať si to udělá sám, je pražské služby, ať si to udělá prostě vlastník bytového domu a tak dále. A vlastně tohle organizovat a to datové centrum nám jako poskytne k tomu jako i ten servis, takže myslím si, že tohle jako zásadním způsobem se promění a tím pádem dojde k tomu, že tam bude prostě akcelerace těch instalací, které budou přicházet. A pokud jde o klimatický plán jako celek, to je samozřejmě jako jak řídit, my tam máme nějakých 69 projektů v tom klimatickém plánu, teď už jich je k 80, ještě prostě přibyly plány týkající se využití tepelných čerpadel po té, co Rusové vlítli na Ukrajinu, tak Praha přestala, prostě i hned přestala podporovat v programu Čistá energie Praha plynové kotle, do té doby se dávaly dotace na přeměnu z atmosférických na kondenzační šluz, jenom tepelná čerpadla, to jsme udělali prostě jako úplně i hned. A teď se jako staráme hlavně o ty pilotní projekty a tam v tuhle chvíli teď jde do rady materiál, vzniklo vlastně memorandum všech aktérů, pražské služby, Pražská vodohospodářská společnost, Pražské vodovody a kanalizace, hlavní město Praha, která vznikla vlastně, vznikl projektový tým, ten během, nevím, 6 měsíců dal dohromady projekt, který teď jde do rady a je tam jako žádost o schválení modernizace a vlastně přeměny bioplynové stanice v Chrástu u Poříčan na komunální bioplynovou stanici s kapacitou 21 000 tun, takže by měla prostě v perspektivě 2 let by měl v Praze začít sběr bioodpadu, prostě tříděný po celém území Prahy, ještě si budeme pomáhat s Mladou Boleslaví, ale bude tam výhled toho, že v roce 2032 bude modernizována vodní linka a gastroodpad, který má veliký podíl vodní složky, půjde do té linky, protože to je výhodnější, je to ekonomicky výhodnější a vlastně jako ten technologie to zpracuje kompletně, není z toho žádný digestát, s kterým může být pak nějaký problém to dostávat na pole a myslím si, že v budoucnosti jako s tím digestátem budou problémy, protože pořád jsou v tom nějaký rezidua plastu a kdo by to chtěl jako na pole a chtěl by pak z toho jako jíst brambory nebo mrkev. A tak to je třeba, jako tohle je jedna věc a teď úplně jako nejnověji jako Komise pro klima jsme minulý týden poslali radě podnět, měli jsme tam hlavního manažera linky D-metra, měli jsme tam prostě zástupce pražské developerské společnosti a další a firmy, která prostě se specializuje na tunely a vlastně navrhujeme, a to je zase nový projekt, který není ani v tom klimatickém plánu, proto já vždycky říkám, že to je jako dynamické ten plán. Hledáme nové inovativní projekty, které by byly prostě zajímavé, přinesly ty cíle dekarbonizace, byly ekonomicky rentabilní a tam jde návrh prověřit 3 konkrétní stanice na metru D, nové dvory Písnice a depo Písnice, kde by se natáhaly prostě trubky do toho pažení a do stanic a využili se i výduchy na těch nových dvorech výduch jako vzduchotechniky. Jo. A tam by mohla být tepelná čerpadla, která by vlastně zásobovala ten development, který bude na povrchu, který bude dělat hlavně město Praha, tam budou prostě 30 000 metrů kancelářských budov a tak dále. Takže tohle jde do rady jako podnět, aby to schválila, zadala, aby se to ještě dostalo do výběrového řízení. Takže snažíme se takové ty klíčové projekty držet a vlastně jakoby dávat dohromady radní náměstky primátora. Ale není to úplně jednoduché prostě, jak řídit takhle jako komplexní program, který je na desetiletí a řídíte ho s lidmi z různých politických stran, které vedou mezi sebou soutěž i v rámci té koalice. Naštěstí ten klimatický plán přežil volby a přežil je tak, že se stal součástí přílohy, že je vlastně přílohou programového prohlášení rady. To bylo i pro mne překvapení. Přežila to i Komise pro klima, já tu komisi dál vedu, takže je tam nějaká kontinuita i jako expertů dalších, takže uvidíme, je to samozřejmě je to jako práce na mnoho, mnoho let. Zatím je to tak, že jsme jako na, když jsme uhlíkový rozpočet Prahy a prostě měříme, jakým způsobem jako jíme ten uhlík, objem jako CO2 ekvivalentu, který ještě můžeme sníst do roku 2030, abychom se dostali na těch 55% oproti 20, tak jsme snížili oproti 20 od nějakých 20 nebo 19,6% a jsme na té trajektorii. Ale zase musíme říct, že nám pomohla nám samozřejmě COVID, jo, a pomohla nám
energetická krize, ale nám zase v budoucnosti pomůže odstavování uhelných elektráren, protože 59% uhlíkové stopy hlavního města je import elektřiny a tepla z Mělníka, jak říkáš. Ne? Takže nám vlastně jakoby plnit ten plán pomůže i to, co se bude dělat, dějit jako okolo nás v rámci politiky energetické České republiky. A fungování emisních povolenek. Jo. Díky. Díky. Takže ještě nějaký dotazy, budeme muset za chviličku končit. Prosím. Já bych chtěl zeptat, jak je to s odolností těch fotovoltaických panelů versus krupy? Jak je poškodí třeba, když vykly pobytí? Po 11 letech nemám jeden jediný panel poškozený, elektrárna funguje. Čili s jakousi pravděpodobností kroupy byly, ale... Jo, já znám jediný případ v Česku, kdy došlo k poškození a to bylo na základní škole. Já si teď nespomenu jméno té obce, ale bylo to tu noc, co bylo to tornádo na té jižní Moravě a bylo to vlastně v tom koridoru, že šlo to tornádo a po stranách ještě jako ty doprovodné jevy, tak při tomhle krupobytí tam ta fotovoltaika byla poškozená. Ale je zajímavá věc, že i v těch obcích postižených tornádem paradoxně ty panely jakoby zabránily poškození střechy, protože přidělat jedin. No ne, to logické, taška není přišroubovaná ke střechy. Panely, jo. Jako mluvili jsme o tom, že veliké rozdíl je samozřejmě v obci velká krupa, že jo. Já se ještě diskutujte, ale já si musím rozloučit, mě čeká kolega, protože už 15 minut tam vstupuje. Děkujeme za opětně optimistický projev tvůj. Inspirační. Se nechce inspirovat, buďte tak optimisti, tady krásně. Teď jsme to optimisti. Jak jinak, ne? Bez toho by to šlo. Děkuji, takže máme jako politickou. Asi jsme to měli. Ahoj. Jo, díky moc. Zdravím. Jo, jo, jo. Jirko, končíme. Takže ještě jsou nějaké dotazy? Jestli, ano, prosím. Chtěl bych zeptat, pokud v tom návrhu vlastně na výrobní energetiku bylo omezení vlastně jako v závodě, při prodeji rozdílení energie, co z toho nebo omezení vzdálenosti při tom sdílení. Je to omezení tam zůstalo na sdílení v rámci energetického společenství je možný na území 3 obcí s rozšířenou pravomocí a 1000 odběrných míst. A tohle je dočasné opatření, které by mělo skončit k 1.7.2026. Teď teda jsou nějaké snahy o to posunout, ale předpokládám, že o déle než půl roku, že by se to posouvat nemělo, takže prostě do konce roku 26. Tak. Plánujete v Ostěráškách využít tyhle přebytky pro elektromobil, který by sloužil dopravní obslužnosti občanů? Spíš jako nějaký vozidlo malý obsluhy toho zemědělského areálu. No, něco prostě jakoby čtyřkolka elektrická plán. Dobře, já myslím, že teda už nejsou dotazy, respektive všichni přemýšlíte, každý jste si jistě vybral z toho, měli jsme tady velkou nabídku informací, takže děkujeme. Taky děkujeme moc. Je to velmi zajímavé a doufám, že teda zase nejsme naposledy, že... Dojde zase k nějakému tomu pokroku a zase se sejdeme někdy. To byl příští revoluční zákon. No, příští revoluční zákon, ano, dobře. Já vidím ještě využít ty potenciály.